Ahoj, jak asi vidíte, tak už si pro nás přišli. A naštěstí nezabavili ani kila zlata, ani drahý kabelky, ale provedli namátkou kontrolu kvality vína. A s tou jsme samozřejmě prošli bez problémů, jo. Díky Markovi. A teď už bez srandy, byl tu nás Robert Šlachta, explukovník. A my jsme z toho vlastně docela nadšený, protože Robert vždycky v televizi působil jako takový drsňák nebo, já nevím, šerif na divokém západě. A vlastně se z něj vyklubal sympaťák a skvěle jsme si pokecali. A řešili jsme tady jeho knížku, kterou napsal s Josefem Klímou a zdravíme Pepu. A řešili jsme ty jeho hlavní kauzy života a kariéry, řešili jsme, jak vůbec funguje policie, vyšetřování, takový ty zákulisní věci, jaký tam jsou vztahy, jak do toho zasahuje politika, jak do toho zasahují takový ty lobbysti a zlojedi a takovýhle lidi, kteří to tam mají na starosti v uvozovkách. A takže určitě si to dejte. A na závěr jsme taky řešili Robertovu kandidaturu, takže si myslím, že to je aktuální a zajímavý téma. A mrkněte taky na náš web aroha.cz. A my máme vitamíny, máme teďko skoro doufám všechno na skladě, nevím, v téhle době je stejně asi nejdůležitější vitamin D3, protože je zima a sluníčka je tady málo. Hranice jsou, ne, asi nejsou zavřený, ale prostě nikam se moc necestuje. A vitamin D3 je hrozně důležitý, možná už jsem to tady říkal, asi 9 z 10 těžkých případů s covidem měli vždycky nedostatek vitamínu D3. Ten vitamin ovlivňuje asi stovky různých procesů v těle a asi daným 2000 genových expresí nebo co. Takže určitě mrkněte na náš web, hele, já to tady ukážu, hlavě nebude to vidět. Vidíš to? Jo, super. aroha.cz a máme tam vitamin D3, vitamin C, kryl a B12 zatím. My teď připravujeme další a brzo to spustíme. Takže mrkněte ještě jednou aroha.cz. Nezapomeňte taky, že partnerem tohoto podcastu jsou kytary.cz a kytary, těm jsme vděční za to, že tady máme tak kvalitně křišťálově čistý mikrofony a zvuk, podobně jako půjčky Standy Grosse. Ještě jednou moc díky za podporu, ať už nás podporujete přes Arohovu nebo nebo díky kytarám.cz za ty mikrofony. A teď už Robert Šlachta. Takže Roberte, zatkni to. Počkej, zapni to. Tři, dva, jedna, výslech začíná. Tak takový úvod bych si nepředstavoval nikdy. Naším dalším hostem, pokud jste se ještě nepřečetli popisek, tak je explukovník Robert Šlachta. Ahoj, Roberte. Ahoj, kluci, díky za pozvání, je to super. Vítej, vítej. Proč tě lidi vnímají tak kontroverzně? No, musel by se zeptat, kteří lidi. Jestli mě kontroverzně vnímají ti, já jim říkám zlojedové, kterým jsem šlapal na paty a nebál se jim říkat svou pravdu, tak ti mě opravdu kontroverzně. Já si myslím, že většina lidí, já vidím to i na sociálních sítích, kde jsem teď v poslední době, nebo když mě lidi potkávají, tak mě vnímají tak, že se nemám za co stydět a neměl jsem se za co stydět. Takže ta kontroverze mě dělá dobře, mě nedělá vůbec špatně. Jo, spíš se ti dobře, on, když ti lidi píšou nějaký hejty nebo něco takového. Tak ze začátku ne. Musím říct, že díky Ondovi Bratřičkovi, už jsem pochopil, že nemá cenu vyzývat některé ty démony tady, když mě píšou něco škaredého, že nám přes držku, takže už jsem se a v rámci, jak mě říkal, sociální očisty, tak tady ty lidi vůbec ani nečtu a smějou se to a spíš mě to posiluje. Jo. No, ona i ta kniha je taková, jako děkujeme za poslání samozřejmě. Jasně. My jsme si jako stihli tak nějak jako napůl pročíst, ale i ta kniha samotná, jakoby máš tam tu světlou a tmavou stránku, že? Takže si v tom asi libuješ fakt té kontroverzi. No, on to byl i Pepa Klima, který to se mnou psal vlastně a byl vaším hostem taky, tak přesně říkal, že proto se i do té knihy pustil. Protože on říkal, že přesně tak, jak ví, ta kontroverze, zrovna ten šlak to ušla, my jsme se do té doby neznali. On říkal, že v té knize bych chtěl těm čtenářům sám, jakoby těma otázkama a tou spolupráci se mnou říct, teda jestli je to ta temná stránka nebo ta světlá stránka. No a jestli se to v té knize podařilo, je 75 tisíc knih je prodaných, takže si myslím, že na dnešní dobu dobré číslo. A už pak čtenář musí sám hodnotit, jestli to tak bylo. Mně se i líbí, že to je vlastně, já jsem, Tomáš říkal, nepřečetl jsem to zatím celý, jsem tak ve čtvrtce, ale
Ale líbí se mi, že to je vedený teda formou v podstatě rozhovoru. Rozhovor. Protože tam prostě člověk jako nemusí to pilovat, tak jako prostě vy jste to určitě pilovali, ale jako nemusí to být takový očištěný a je to trošku takový možná reálnější. No. Musím říct, že Pepa mě nechal mluvit hodně. Nechal mě, ta knížka vlastně vznikla, když v roce 2016 byla organizace vlastně ten démon Chovanec a Tuhý a tady ta pajeta, která vlastně do nás vstoupila a museli jsme odejít od policie. Tak už v té době jsem si přemýšlel o tom, že bych knížku napsal a že bych vlastně za ty roky, co jsem policií prošel a prožil, že bych o tom knížku napsal. Potom jsem nastoupil na celní správu asi na 3 roky a jsem to trošku potlačil potom tu myšlenku a když jsem skončil v roce 2019, potkal jsem Báru Nesvadbovou, což je spisovatelka té Červené knihovny, nám klukům to úplně moc neříkal, jinak je to úžasná žena. A ona mě zatáhla i do projektu charitativně do té doby, kdy jsem nic nedělal, takový jakoby k té charitě. A tam mě dala dohromady s Pepou Klímou a vlastně to byl i ten nápad, že to budou otázky odpovědi, že mě nechá mluvit a že to bude jako zpověď toho mého policejního života z mého pohledu. A mělo to být i poděkování lidem z UOZ, protože ty kauzy, které jsi dělal, ty ekonomicky, takový ty politicky možná, čeho se dotknul, nikdo jim nikdy nepoděkoval. Vždycky jsme spíš dostali kopance, vždycky nás média nás jakoby docela škaredě psali, některý teda média, protože samozřejmě víte sami, jak je to s médiama a v čích jsou rukou a kdo je ovládá samozřejmě. Záleží co, hele, já čtu National Geographic a je to skvělý. To je bomba, ale tam se úplně nerozumíš, co se děje na úradu vlády v Česku, jako se úplně kde jinde. Ale víš, že nějaký lev si žral za jakou zebru tamhle. To je možná důležitější a někdy je to jako lepší. Ale mám takový zvyk, mám já no, když stanu, tak jdu na záchod a rozjedu si ten internet a říkám, Šlachta, tak si přečtu co se píše, víš, když to samozřejmě, protože zase na to zvědavý. To musím říct, že kolikrát jsou na záchodě, protože ty někdy se to, co tam dočteš, říkám, ani to nemůžu obsat o mě, protože si by se z toho posáhl znovu. Je to takový keci, prostě úplně nesmyslený, ale prostě ten novinář to stejně napíše a stejně se do tebe chce kopnout a chce do tebe nějakým způsobem tě ničit. Jako. Jak jste si sedl s tím Pepou? Výborně. Jo? Musím říct, že já jsem, když jsem skončil 2019, tak si představte rybku z akvária a teď ji pustíte ju do řeky. Jako, jo? Tak najednou tam pluješ a pořád mlátíš do těch skel, takže to jsou ty pravidla, které já jsem žil vlastně 30 let pořád pod nějakýma pravidlama a nějakým velením. Teď je najednou vypustili tu rybku, já jsem mohl jakoby vyplout, takže jsem byl hrozně rád, že jsem se do té knížky pustil, protože jsem měl hrozně moc práce, ptal jsem to asi 3,5 měsíce. Vypil jsem tolik vína, že myslím si, že to tady ani ten váš baják neviděl, tak co jsem u toho vypil. Já myslím, že nás hodně podcenil. Tak to je dobře. Musím říct, že vždycky už ve 3 ráno, když jsem psal, už jsem měl v sobě 7 a ráno jsem se povědkám, půlku musím vymazat, nebo mě zavřou hned. A musím říct, že Pepa potom nechal hodně mě tvoří, nechal tu majavštinu, nechal takové, jaký jsem, prostě tak, jak jsem to psal a přesně to potom usměňoval v těch správných otázkách, jakým směrem jít, aby tu kariéru, ale nechal mě a myslím si, že ti čtenáři to oceňují, tím, že to kupují. Jenom Josef Klíma se ptá často i na otázky, které jsou takové jako docela na tělo, nebo možná právě na takový, který, nevím, kdybych já byl na tvém místě, tak bych třeba na to úplně třeba nechtěl odpovídat, nebo bylo by mi to možná příjemný některé ty otázky. Já když jsem skončil po těch 29, 7 měsících, skoro 30 letech, tak jsem samozřejmě přemýšlel, co bude, jak bude. A tou knížkou, oni mysleli, že samozřejmě odejdu, budu mlčet, protože to je ta kontroverze, na kterou se ptal možná na tom začátku. A já jsem vlastně to, že jsem tu knížku napsal. A když si budeš číst tu knížku, je hodně konkrétně. Jakoby já jsem nepsal XY a nenazýval jsem Ička Ačkem a podobně věcmi, ale psal jsem to hodně konkrétně tím, čím jsem si prošel a o těch lidech samozřejmě, kterýma jsem prošel. Takže ta knížka byla o tom, že jsem věděl, že vzbudí nějakou kontroverzi. Vím, že vedení policie mě nenávidí, nemá rádo za to, že jsem si dovolil popsat vztahy, jakým způsobem fungují, protože vždycky navenek se to všechno dělá, že všechno je super, všichni se usmíváme, dáváme si ty metály na tom hradě a nevím, co všechno. Ale já jsem dovolil trošku po tu pokličku, jak to je, když chceš dělat kauzy a chceš takový úplně možná neuchopitelný, možná kaskadér nebo to, co všechno o mě říkali, ale já jsem to vnímal, že sloužím občanům a ne nějakým zmetkům, kteří jsou v těch vedoucích funkcích, když to bylo té policie a oni mě měli dělat podmínky po práci a ne to, co tam jako by bylo. Takže proto ta knížka i vznikla, věděl jsem, že ty kontroverze budou, začal jsem objíždět debaty. Postavil jsem se občanům nebo lidem na debatě, chodilo 150 lidí, 200 lidí a ono, kolik lidí má jakoby těch, co píšou na tom internetu, aby si stoupil za svou práci, kterou dělal 30 let a postav se před lidi a řekni a zeptejte se mě na jakoukoliv otázku. Tak to tady bylo ze začátku, ještě předtím, než jsme začali natáčet, jsme řešili i s tím Minářem, že mu bude necelých 30 let a teď chce kandidovat do poslanecké sněmovny a je to jako
pro nás jako těžko uvěřitelný. Víš, já dělám třeba nedělní stejmy a lidi se mě ptají třeba, hodně se ptají, co máme dělat, když jsme zklamaní, že všichni před volbama slibují a potom jakoby ty sliby úplně neplní. A já říkám, vždycky podívejte se, co ten člověk má za sebou. Já jsem si bavil člověka i na útva, já s kým jsem spolupracoval, vždycky jsem si říkal, tak ten člověk prošel něčím, protože člověk se nemění. Jestli jsi nějaký a 10 let, 15 let někde funguješ a jsi zmetek, tak jakoby najednou teď, že si budeš myslet, že budeš jiný, tak to není. A to si myslím, že je problém i v té politice, když ten člověk za sebou nic nemá. A nemá za sebou žádnou, a to je podnikatel, ať je to učitel, ať je to cokoliv, to je úplně jedno, co děláš, ale měl bys mít za sebou něco. A ještě možná k té knižce Pepa, když to vzniklo, ta spolupráce, tak Pepa vlastně měl podmínku, a ta podmínka byla, že, nebo dvě měl podmínky. Pevně, že odpovím na jakoukoliv otázku, pokud to nebude ochrana utajovaných informací, což jestli víte, že už mě prověřovali kvůli tomu, Hamáček na mě podali trestní oznámení, že jsem tam něco měl jakoby vykecat, takže teď je to zatím odložený. Což je mimochodem úplně skvělý marketing. Oni si myslí, jak mě to vadí, ale že to jako, mě to ukradený. A je to odložený teda, jo. Teď je to odložený, že jsem teda se tím nedopustil, teď se mnou se soudí zase někdo, o který jsem tam psal, ale v občansko-právním, takže ten chce nějaký prachy po mně, takže to uvidíme, ale zase supermarketing, protože zase bude psát o tom, tak to taky není špatný. A druhá podmínka byla, že dá slovo všem lidem, o kterých v té knižce píšu. A ono proto vznikla ta příloha vzadu a vlastně dává slovo Ivanu Langajovi, dává Tuhimu, Červíčkovi a těm lidem, o kterých jsem psal. Já jsem teda v začátku si říkal, tyhle, tak já píšu knižku o sobě a budu dávat Ivanu Langajovi, kdy mě jasný, tak to je, jak když si prostřelíš koleno, protože jako, kam to je normální sebevražda, jako víš, že to, ale to slovo dál a je pravda, že oni se nevyjádřili, pak Ivan Langa se vyjádřil až po vydání knížky, že jsme do ty psík nebo nějaký takový jakoby věci. Něco z toho ještě krví na rukou, že máš. Že mám krv na rukou, že ty kauzy, které byly, mě to úplně jasný, protože ty lidi úplně nenávidějí to, že my jsme do takových lidí šli, oni si myslí, že jsou nedotknutelní a že já tam třeba i píšu o těch schůzkách, kdy Pan Lange si se mnou dával schůzku po noci a řekl, hlavně tu Naďovou, nesmíte do té Naďové jít a podobné věci. Tak toto funguje. No. A to je ta realita, kterou jsem v té knížce se snažil popsat. Jak se to dozvěděl, že do ní jdete? Lange? No. Ona byla prověřovaná, já nevím, v těch letech bylo, že podala trestní oznámení, že unikly výplatní pásky, že dře jako kůň. Já nevím, jestli si pamatujete na tu, někde v Blesku někdo napsal ty její odměny a že dře jako kůň. A my jsme si ji pozvali, klasicky si ji můj detektiv pozval na výpověď, aby jako oznamovatel, každý občan, jdeš, chceš to podat, tak jdeš, na policii vysvětlíš to. Tady to dopadlo tak, že místo, aby přišla, tak volal náměstek generální inspekce bezpečnostních sbojů, ať koupím kytku a jdu se jí omluvit, že jsme si dovolili ji někam pozývat. Jakoby, a říkám, ty moje, tak jako, to už nezná mezi. No a Lange potom přijel v noci, že volali, aby si toho Šlachty usměrnil, že když jsem nastupoval do funkce za Lange, tak přece není možné, abych si dovolil se vymknul možná z té řady. Jako, no. Jak se to stane, že z policajta stane člověk, jehož jméno zná prakticky každý. V Čechách, myslím. A mimochodem, ještě jsme tady vzpomínali, já přesně vím, co jsem dělal ten den, to ráno. Kdy ses jako proslavil. Co dělal? Seděli jsme tady na gauči s bráchou a říkali jsme, to není možný, tyhle. Co se to jako děje? Co si to dovolil? Ne, co to je jako za bordel, jako, že všichni jsme tak nějak jako tušili, že to je strašný, že to je hrozný. Ale najednou, já jsem dneska si poslouchal zrovna tu konferenci, na který jste byl s Ivem a říkal jsem s Ištvánem a říkal jsem si, ty vole, to je jako, tady zabavou se miliony, zlato, že jo, já tomu věřím, že se to samozřejmě všechno stalo. Ale říkám si, takovýhle míře, to přece nikdo nemohl čekat. Já si myslím, že jenom tam je, jak ten já se odkryl, že to bylo třetina. Jako. Protože vezmi, když se dostaneš do stavu a teď si představ, že máš organizaci a policie je stádia organizace. A tam pořád pod něco jako vyspadáš. A teď vezmi, že ty začal dělat na kauze, když to je Milenka premiéra, to ještě nebylo nic jiného. Její funkce byla Milenka premiéra. Ona měla jinou funkci na úřadě vlády, možná jinak nějakou jakoby úřednici, ale byla to Milenka premiéra. Premiér ovládal policejního prezidenta, že si ho dosadili Čajbiček, policejní prezident jejich, který byl dosazený. A teď máš u policie všechno nastavené, policejní prezident jejich na policejní prezidu, všechny data jsou nastaveny tak, aby ty informace k ním dotekly. Takže já jsem dělal všechno tak, aby se nikdo nic nedozvěděl. A tak to v tomto zžil 2 roky. A teď jakoby zjišťoval, zabili tady ti lobbysti, o kterých se píše, zlato zabavený, a to možná vypíchnu, zlato zabavený je a je těch 150 kilo je u soudu ukrajského, kdy se to je obžaloba a soudí se to teď teprve. Furt nikdo nemůže říct, k čí to bylo?
Je? Co tam se vždycky jste to věděl, jako já se to nemohl říct, protože to bylo vyšetřování. Jo, teď se to nemůže pořád. No tak je to, já ty jména, já se trošku toho vystřihávám těch jmen, protože ta tiskovka, tam jsem toho řekl dost a pak jsem dostával 7 let za uši. takže jako by je to u soudu, je tam obžaloba, takže samozřejmě to se řeší a to zlato tam je, protože ty média zase, média nadělali z toho, že když se nic nestalo, byly to kabelky. Teď tady byly dárky, jenom ty, co jsme našli, to, že tento konkrétní nájek byl za 9,7 milionů. To, co ona dostala v kabelkách, ve špajcích a v tom dalším tom plně. To člověče, to bych byl taky rád, kdyby mě někdo měl takhle rád. Já taky, měl takový dárky, a nějakou hezkou kabelku. Ale takto, protože musím říct, že já s těma vztahama jsem byl tak, jak jsem byl samozřejmě, tak já jsem měl vždycky holku, která měla tak možná baťužek za 3 kilo, za 4 a najednou vidíš kabelku za kilo, jo, za 150 třeba. Jo, no. No, strašný zjištění, ale ona to měla i s cedulkama, takže tam bylo jednoznačně o to, že bylo vidět, jak si cení ten, kdo to přinesl, tak jak si cení toho, že s tím dárkem jakoby za ní přišel. V té knize někde od té 157. stránky nebo kolik to je, začíná právě tahle ta kauza, kde se byl jako proslavený. A já si vzpomínám, já jsem tady čet jako nedávno v sauně a říkal jsem si, já jsem se zastavil u jedné věty. Fakt chargeovala za schůzku s Nečasem 50 litrů po každý? To bylo do té doby, než my jsme do toho vstoupili a to byly ty informace, které jsme měli ze zdrojů, který. Aha. Tak jak vy jste přesně říkali, že teďka říkal taky, že bez ní si nehlo vůbec nic. O tom si všichni mluvili a všichni si to o tom povídali. Se vidělo všude, že? Přesně tak, se o tom povídal. A vlastně to byl jeden z důvodů, proč jsme do toho stavili. Ale do toho vstoupil Nečas. A už to pak nebylo o finančním plnění. A když jsme byli my, tak to bylo o kabelkách, bylo to o tom, o těch majecích. To byly náušnice Kytie a to byly prostě takové věci, které ani úplně nevidíš. Jo. Ale mně se třeba líbí minulý týden, já nevím, jestli média, jak sledujete na Seznamu, byl rozhovor s panem Kubou. Teď ho jeho plno, všude v médiích, pan Kuba je vlastně hejtman jeho českého kraje. A v té době byl ministr průmyslu a potom převzal ODS-ku za to. A v tom rozhovoru říká, jakoby, že teď už jakoby on už teď jede, ale on říká, no všichni to věděli, ale prostě nic jsme nedělali, protože jsme mlčeli, ale teď já už mlčit teď už nebudu. Takže on vlastně tím rozhovorem minulý týden říká, že těch 7 let, co do nás kopali všechno, tak vlastně mu říká, že my jsme měli pravdu a vlastně to, co jsme dělali, tak jsme dělali, měli jsme to dělat. Všichni to věděli, všichni ten celá ODSka to věděla. Nikdo se z toho nepoučil. A já si myslím, že je důležité, aby policie takový kauzy dělala, protože to propojení potom, té politiky, toho biznisu, je naprosto strašné. Jak moc byla teda zlomová ta tiskovka? Myslíš, že to bylo to, kdy prostě najednou ze dne na den tvoje jméno bylo prakticky všude skloňovaný, ve všech médiích bylo vidět? To nebylo ani tou tiskovkou. Já si myslím, že já jsem nastoupil, vlastně já jsem šel z Národní protidrogové centrály, ty jsme se o tom tady spolu bavili, že vlastně bydlíte tady přesně pod tím, jakoby, kde jsme tady fungovali. Pod svícnem je největší tvoje. Pod svícnem je největší. Já budu muset kluku, ať se na to mrknou tady. Ne, tady žádný kontraband nemáme. Jako. Nesmíš se bát. Takže když jsem šel z Dorgovky a přecházel jsem na UOZ, tak ta Dorgovka je to jedna z nejlepších prací, kterou vůbec děláš. Jakoby je to takový, já nevím, jestli ještě vy jste si hrávali na policajty na zloděje, ale mě si hrávali. Přesně na jedné straně zloděj, na druhé policajt, tak to byla Dorgovka. Prodáváš fet, děláš s fetem, jdeš do toho, seš policajt, chytneš, nechytneš, seš lepší, nechytneš. Bohužel pak přišel na UOZ-ku a začal se do toho stávat politika, začaly se do toho ekonomické kauzy. A UOZ-ka pro ty, co neví, tak to je. To je odhalování organizované zločinu, to vlastně, já jsem toho byl ředitelem 8 let ano. A vlastně 2016 ten slušný slovo, ten Chovanec, ten velký pán z Plzně, ten nedostudovaný nebo přestudovaný, tak ten byl vlastně ten, který to vlastně UOZ zrušil a udělal z toho teď ten NCOZ, se to teď jmenuje. A už teď vlastně minulý týden byli, že se to znovu bude dělit, že to je neředitelné. To, co jsme říkali 2016, tak vlastně teď už na to docházejí, ale to, že odešlo 300-400 policajtů, těch, kteří uměli ty kauzy dělat, tím už se nikdo úplně nezabýval. Já myslím, že k tomu se jako ještě dostaneme. No. Ale teď, co jsme říkali? Jo, ještě jsme řešili ty ekonomické UOZ. Tak, to jsem chtěl říct. A já si, že si jsem se proslavil, ono to bylo potom v tom, že já jsem, oni mě kolikrát říkali, on zatáhl politiku do policie, vlastně do policie, do politiky, vlastně těma kauzama. A já nevím, jestli si vzpomínáte, já jsem UOZ přebíjel po panu Kubicem.
Jan Kubice, Kubiceho zpráva. To si pamatujeme. V roce 2006 pamatujete. A to byla velká kauza samozřejmě. Velká kauza, pak to zase vyšumělo a něco takového, zase něco podobného. Ale on vlastně napsal, nebo ta zpráva vyšla, on odcházel v roce 2007-2008 a s ním odešlo nějakých 80 policajtů z ÚOOZ, protože tehdy byl nový zákon o služebním poměru, kvůli agentám, kvůli těm věcem ti lidi odešli, už to měli plně. Já jsem ten útvar převzal a stavil to znovu. Lidi si musel najít, vedoucí. A dával jsem jim svůj systém práce. A můj systém práce, protože já jsem vyrostl na ulici, policejně, a dělal jsem se zdrojem a s informátorem a dělal jsem věci, které vlastně vycházely z ulice, protože když chceš dělat policajt, tak chceš mít informace, musíš být v prostředí. Nemůžeš chodit, nemůžeš tady sedět u internetu a myslet si, že ti někdo něco řekne. Když chceš informaci, nějakou pořádnou musíš dělat. Tak jsem tu OZ-ku pomaličku sunul. Asi pamatuju poprvé, když jsme dělali, to nevím, jestli jaký, udělali jsme na korupci ředitele městské policie, tehdy Kotouše, on byl ředitel vlastně tady pražské městské policie a kluci za mnou přišli a říkali, ty řediteli, ti nás sejmou, to bude problém politika, jaká by byla politika. A tím jsme začínali a vlastně 2016 nebo 2013 jsme stoupili na vládu, 2016 jsme byli tam, kde jsme byli. Takže já bych neřekl, že mě proslavilo úplně třeba Naďová, ale že to byl ten systém práce té UOZ-ky a že to byl systém práce takový, oni vždycky. Vždycky, když se začalo mluvit o tom, Šlachta dělá pro Langa. Langa odešel, nastoupil Pecina. Šlachta dělá pro Peciny. To oni to vždycky umějí takovým způsobem. A Pavel Hanták byl můj tiskový mluvčí a říkal, a víš ty vole, dokud si myslíš, že pro někoho děláme, tak je to super. Jak oni zjistí, že pro nikoho neděláme. A že to pak děláme podle nás, no to bylo 2016. Že zjistili, že si děláme, co chceme a zařídli nás. To je průser pro ně, že jo? To je průser pro ně, no ale oni to samozřejmě umějí a proto já jsem těch 2016 se tomu nechtěl podat a prostě odešel jsem. Kde skončila ta Kubiceho zpráva? Je vůbec někde? Tak, tak určitě v parlamentu, protože to, jak zas klasicky vlastně byla pojednávána v bezpečnostním výboru a někdo ji nechal na stole. Myslím, že pan Ivan Langaja a snad do čtvrt hodiny byla v médiích všude, že to v nějakým stupni utajení. A od té doby, já ani nevím, jestli to někdo šetřil tehdy inspekce a došetřil, ani se z toho jakoby nedošetřilo. Ale zase, a já třeba, když jsem přebíral útvar po panu Kubicem, že říkám panu, protože fakt si to člověka vážím, protože kdo neseděl na takovém místě, jak si nebude představit, co to je denodenně, velet, informace, seš pořád v koutě, nemáš nikoho, nemáš nadřízeny, takže opravdu si vážím lidí, kteří něčím takovým hrozně prošli. Možná, jak vlastně teda vypadal tvůj jako denní job? Když teďka jako popsal, že o tobě kolem takový zvěstí, no. Že ty si prostě tou prací žil. Já jsem byl workaholik úplně, ale úplně drsnej teda. Takže já jsem byl, vlastně bydlel jsem pod prací, byl jsem na Zbraslavi 300 metrů, 400 metrů pod ubytovnou, v 6 hodin ráno jsem byl v kanceláři a odcházel jsem v 9, v 10, anebo na ubytovně za mnou lidi jezdili, takže denně 16 hodin. Víkendy, vždycky jsem tomu dával, den jsem byl doma, už jsem jel znovu, protože to byl fakt, to byl můj konč, já jsem nebyl nikdy na dovolené. Já jsem nikde necestoval, nikde jsem byl v práci. Což je samo o sobě taky trošku podezřelý, jako upřímně. No ale může to být podezřelý, že jsi magor. Ale jako čím to je? Vychází to z toho, že prostě si nikdy tu touhu třeba jet někam na dovolenou neměl, nebo že nevím. A Pepa Klima se to spojený snažil, s rodinou třeba? Pepa Klima se to se mnou snažil úplně stejné otázky kladl jak ty. A snažil se dobrat, proč jsem to dělal. Jakoby, kde se vzal ten smysl pro mě, jakoby pro spravedlnost, prostě, že jsem to řešil a co, fakt zůstaneš sám, anonymní mě chodili, já nevím, se podíváte já na ty okazy, škajdy anonymy, zlomeny dušky, nábojnice, byl fakt nějakým způsobem pořád dostával za uši, ale mě to hnalo prostě dál ta služba těm lidem a teď třeba, když vezmeš, kolikrát do mě kopou, já jsem byl hrozně moc krát prověřovaný, nikdo na mě nic nenašel, protože jsem nikdy nic neukradl, nic, jakoby, takže se dívám úplně čistým lidem a pořád jsem někoho štval, ale proč jsem ho štval, protože ten útvar šel a šlapal. A ta touha jako je někam na to, já jsem 2016 potom skončil, v tom červnu, ale si představ, že ti přestane zvonit mobil. Protože do té doby si myslíš, ty vole, hýbeš světem, jako se bojec, ty vole, jak prase. Teď ze dne na den to skončí, to z hodiny na hodinu to skončí. Kámošek, který jsi měl, tak nemáš. Protože samozřejmě už nejseš ve funkci, takže už tě mají někde. Jakoby, už fakt s tebou vůbec. To bylo asi to nejhorší, že vlastně celou tu dobu žil s nějakýma lidma. 30 lidí měl, protože ten ředitel byl přece jenom vysoko, měl pod sebou nějaký stupně a těch 30 zbajal, já to vždycky říkám, skoro, že jsme žajeli z jedné misky. Teď najednou to skončilo a ti lidi, zůstalo ti 5-6 lidí jenom, protože chovanec řekl, kdo se bude ze Šlachtou, tak prostě bude mít problém, takže oni z tebe udělali personu, nogáda, úplně jako by tě odsunuli. A nejo ti zjistil, že oni se tě vlastně ti lidi bojí, úplně na tebe kašlu, úplně ty jsi jim dal odána, no, si byl tam pevně, já jsem vždycky bojoval pro to, aby ti lidi měli zastání, měli záda v těch kauzách. A Šlachta neposlouchal Naďovu. Tam bylo 500 lidí, kteří to, ten Šlachta byl ten, který to osvobozoval ten útvar od toho, aby prostě mohli tu práci dělat a nikdo jim do té práci nezasahoval. Jestli si někdo myslí, že já jsem někoho sledoval.
jakoby tady v těch dobách, tak s tím ksichtem, koho já jsem mohl už sledovat. Jo. To jakoby tak je, že jsem dělal ten prostor. Ale bylo to potom, a najednou to skončilo, zůstal jsem doma. A to jsem byl jako, to najednou spadlo z hodiny na hodinu, když jsem myslel, že policajtem mi umřu. Já jsem teda policajtem chtěl být, tak najednou skončil a neměl co dělat. Co jsi dělal teda tu první hodinu pil třeba, nebo jo, pěšmíno. A ještě byl Komájek, to je takový dlhý výtečník, jaká Komájek je můj bývalý kolega, on označil to Tuhýho za ten brutální únik informací a soudy byly všechny. Tak ten už 9 ráno už u mě klepal a měl kanista vína a v poledne jsme byli navalení jak žoci a začali jsme volat všem, kteří jsme v telefonu měli nejlepší ministerům a já nevím čeho všeho, takže já jsem říkal, že ještě štěstí, že jsem šel celní zprávě, potom si to byl průsa, já si bych dobře nedopadl. Takže jsem se z toho alkoholismu trošku dostal, no, ale fakt mě to bavilo a cítil jsem v tom fakt poslání. Chybí ti to? Jak svině. Samozřejmě chybí, nemůžeš říct, že to, ale pevně už by tady ta policie nebyla. Ty lidi, s kterýma jsem začínal, kteří tam byli, a možná se k tomu dostaneme, třeba vývoj policie, když se jakoby budeme bavit o tom, co ušel těch 30 let. Klidně pojďme do toho, já tady tu otázku samozřejmě mám, jak se za posledních 30 let změnila politika, nebo i policie a vůbec to prostředí, jak se změnili kriminálníci. Já jsem začínal v 90. vlastně 91. a začínal jsem tím, že jsem šel z ulice. Já jsem fakt sloužil na vojním oddělení, populace jsem šel na zásahovou jednotku, kdy jsem vlastně asi 3,5 roku, potom jsem byl postřelený, tak nějak potom jakoby a nastoupil jsem k prvnímu do 95 na UOZ a vlastně šel jsem tou cestou potom jakoby nahoru. Musím říct, že ty lidi, co jsme nastoupili po revoluci, ono to bylo, ty cítil, že z té republice něco chtěl hrozně dát, vznikalo něco nového, tehdy to byla veřejná bezpečnost, státní bezpečnost, teď najednou vznikalo něco nového, my jsme tomu dávali, já jsem žádný přes časy nikdo nic nechtěl, my jsme to brali z toho, že to dáváš tomu státu, že ten stát si to zaslouží, všechno jsme se učili znova, protože třeba jsem byl na protidrogové na oddělení protidrogám boje, předtím to patřilo státní bezpečnosti. Vlastně najednou státní bezpečnost nebyla, takže jste všechno učil vlastně od znova. Učil se věci, které si oni odnesli sebou, protože samozřejmě víte, jaký ten přerod byl potom, zrovna tady v těch problematikách. A samozřejmě s otevřením po revoluci, tak samozřejmě to jsem začal poudit mnohem víc a podobně. Takže začali jsme 95. jsme začali na klasických feťákách z ulice, začali jsme na takové té pavitonové scéně, která byla. Ale neřekl bych, že tady třeba nebylo Albánci nebo něco podobného, ale my jsme do toho nedohlíželi. My jsme se to učili, vlastně za chodu se zučil, do Ameriky jezdili jakoby lidi, dováželi informace, jak to dělat podobný a pomaličku stoupal. No, já jsem v 96. začal dělat na albánské komunitě, to hrozně bavilo, že ty lidi v tehdy Brno bylo albánsky a fakt byli tvrdí, to nebylo den, aby nebylo nějaký skoro střílení a jemačky, jakoby fety, prostě takový a tím, jak jsi byl nadšený a chtěl z toho hrozně dělat, tak jsem se do této problematiky dostával a začínali jsme, vám se to teď dobře dělá, jakoby to, ale vemte, že žádný počítač nic nebylo. A já jsem byl na cizinské policii a ty jsi měl kartotéku a probíral jsi fotky, kde koho zviděl, u kterého bordelu, na které křižovatce. A tak jsme začínali, aby jsme se vůbec do té problematiky dostali a dostali se do té ulice. Ale ta scéna byla taková tvrdá, ta byla taková, fakt to bylo o násilí, bylo to o rychlých penězích, pak po té 2000 už to šlo hodně do ekonomiky a i ten organizovaný zločin, oni říkají, ale UOZ neměl ekonomiku nikdy dělat, ale kde je organizovaný zločin? Vždycky je to o penězích, vždycky je na tom konci, ať je to bílej kuň v daňovkách, mohlo to být násilí, ale vždycky byl ten finanční prospěch, byl vždycky na tom konci. A ten organizovaný zločin do určitý míry může být takový ten, řekněme, zlatý hřeb, že jo, toho celého systému, možná vlastně i s politikou, protože to často propojený, že? Vždycky potřebuješ. A třeba to byly kauzy potom Vitkun Beta, to byly kauzy, kdy vždycky v té struktuře potřeba z policajta třeba. On nebyl organizátor, ten člověk byl ten, který uměl zjistit informace, uměl si na něm někdo nedělá. Víš, a to byly potom, protože ten organizovaný zločin si uměl sáhnout, jakoby vždycky pro informaci, uměl si sáhnout pro to, co v ten okamžik potřeboval. Ale už to od toho násilí třeba, to, co bylo v těch 90, když jsme dělali zbraně, se tady prodávali. Si pamatuju, 70 zbraní jsme zadaželi a kilogramy Semtexu, ještě rozbušky byly píchnuty v Semtexu, našli jen ty vole, to tady by medlo, tak, nebo vybuchlo, tak jako něco to. Tak se to potom už pomaličku ten přerod byl fakt do té ekonomické trestné činnosti. A vůbec se třeba nepodchytili dotace, evropské dotace, protože najednou peníze přicházejí, nikomu to i nechybilo, nikdo to vlastně nekradl. A pár lidí si z toho udělalo to, že prostě ty peníze uměli ze zakázek to vytahovat. A to byl potom ten přerod z toho a to ta policie úplně na to nenaskočila. Úplně nenaskočila na ten způsob a myslím si, že i ti politici to měli docela jakoby rádi, jo? Že pořád dažíme prioritou terorismus, drogy
Ale podívej, ta daňovky a ekonomika, když vezmete 90. sanace bank a já nevím, všechny ty věci, které v těch ekonomicky, to nikdo neuměl popsat, nikdo se tím ani neuměl zabývat. Ale myslím si, že ani to nebylo tou podívej té politiky, aby to dělali. Tak ty dotace působí, že jo, jako takový v podstatě zločin bez toho, aby někomu něco chybilo. No, že? Ale teď vezmi, že se o tom mluví v poslední tady kvůli Čapáku a tady kvůli těm věcem, ale vezmi, že dotace tady máš od roku 2007 nějakým způsobem a kolik věcí třeba jenom jsme dělali severozápad, no, regionální rozvoj, kde jsme to zavíjeli, tam jsme pozavíjeli celou strukturu od ředitele až dolů, tam byly označeny zakázky, které dostávali jasné firmy, které se vraceli peníze. A jak dlouho to teklo? Tam to bylo napočené 3,5 miliardy, že se ukradli na jedné věci, takže do té doby se na to upozornilo. Tak do té doby tady prostě, to byl takový kamelec, kam se chodili normálně na žart. Jako já, jako 90-ky, ale v roce 2007, 2008, 2009 a tak dále, že jo? Ty 90-ky byly, ale jako by fakt byly tvrdě a ty policajti. A ono to bylo na policajtech viděli. My jsme v té době fakt, by jsme tomu dávali první, poslední, fungovali jsme, spávali jsme na stolech, nikdo nechtěl platit ani hodinu, nic, prostě bavilo nás to a to jsme si přetáhli, ale to ta generace možná teď končí. Teď nastupuje jiná generace, nová generace a možná, když se potom podíváte na ty výsledky, tak jestli ty výsledky potom odpovídají. Jak jsem viděl jednoho z vládních činitelů, který říkal, korupce tu není, protože se žádné kauze nedělají, tak víte, jak to je vždycky, když samozřejmě nemáš tu strukturu a když na to neupozorňuješ, nehledáš to, tak samozřejmě tady není, že? Jak vlastně probíhá jako vyšetřování takových zločinů, když je to v té ekonomické sféře? To vám jako někdo donese informaci o tom, že možná tady na tom třeba bavíme se o tom rob severozápad, protože my jsme ze severozápadu. A dokonce některý ty, který tam sedí, tak známe osobně. Jo? No, tak tam jsem taky zlý. Tam, když se jich zeptáš na mě, tak budu říkat, že úplně kontroverzní postava, protože jsem zatím stál já zase, takže to bude to stejný. Ale jak jakoby probíhá to? Někdo ti donese prostě... Máš dvojí možnost, no. Jakoby buď je... může to oznámit finančák za nějakou transakci, která je podezřelá, to je v daňovkách třeba nejvíc, jakoby, jo, že vidí, že je tam rozdíl vůbec jakoby v čerpání a vůbec teď, protože kontrolní hlášení, takže to vidíš, takže to je jeden způsob, ale to se nedostaneš a začínáš, dá se říct, od stolu. A to je to, co já v té knižce třeba popisuju, ten rozdíl mezi UOKFK a UOZ, jaký byl nesmysl ty dva útvary spajovat UOKFK, útvar pro odhalování korupce, který byl vlastně zvlášť oproti UOZ. A oni většinou dělali tady z toho nápadu, že to dostávali z finančáků, seděli za stolem, vyžádali papíry, někoho vyslechli. No a UOZ pak, a to je třeba ten ROP, bylo, že právě pracoval z ulice a teď slyšel, ti přinesl... Kušnýř. Přesně tak. Kušnýř byl člověk, protože tam to bylo ještě s násilím, takže jakoby, že se děje to a to. A ta informace tě najednou vystřelí třeba o 3 stupně dál, než bys to dostal z toho finančáku. Jo? A tou kvalitou informace se dostaneš a je to mnohem líp potom jakoby rozpracování a mnohem se to dělá. To UOZ-ka já jsem měl nastavený tak, aby jsme šli zejména a pracovali jsme v tom prostředí a samozřejmě pracovali jsme s těma zdarema. Ona jako, když kauza sebe opad, bylo na tom. Ono jako i do určitý míry si myslím, že potom ty lidi, kteří jsou ty hlavní aktéři z těch jakoby v podstatě tunelů, že? Kšeftu. No. Tak já myslím, že v té oblasti, o které zrovna mluvíme, to tak nějak tušil nebo věděl skoro každý, protože ty lidi, kteří tam byli, tak byli jak prasata v žítě a chrochtali, kde mohli. Tak, doslova. Přesně. A je to podobný, proto mi to připomíná i tu kauzu s tou Nadějovou. Prostě to fakt každý věděl. Že prostě minimálně tady jako... Každý věděl, každý se bál. Kde jsem byl, tak každý se bál, že by vůbec jenom pohledem, jenom zvedl oči, jenom na ňu. A jak se to liší přece od dneška? Každý ví, že kdo ty dotace dneska pobírá a akorát to dneska nikdo nevyšetřuje, ale jako, co víme, co bude za 5 let, že jo? Jestli se to tomu někdo dostaneme. Já věřím tomu, že to budou. Protože zase, bavíme se třeba, když tady odskočíme k politice, bavíme se o 400 miliardách, které budeme mít jakoby v dluhu, kterýma půjdeme. Ty peníze, teď to bude chybět. Vy jste mladí, budete mít děti, můžete mít cokoliv, jak dlouho se to bude splácet. My už to nesplatíme. Nesplatíme to ani jakoby děti to nesplatí. A proto si myslím, že je hrozně důležitý. Hrozně důležitý je, aby fungovala policie, státní zastupitelství. A já vyzývám i občany, ať hlídají každou zakázku, když to jde. Novináři, aby samozřejmě zabývali, protože když je takovej dluh, tolik peněz se pumpuje
a můžeme, a není to špatný jakoby pumpování ekonomiky, to bychom se dostali někam jinam. Ale tak. V silnicích to nevidíš. V dálnici nestojí, že? Železnice se nestaví. Přesně nebo, tak. Takže musíme hledat, kde ty peníze někde jsou. Někde to skončit musí. Přesně že? Tak. A jakoby, když jsme se bavili o 30 miliardách a dokázal se z toho něco ztratit, ty se bavíš o 420, 400, tak to bych čuměl. Tak to ono jako minulý rok jenom nákupy těch roušek, tak to zavdává, jako když jsme nakupovali roušky asi 3x nebo 4x dráž než jakýkoliv okolní stát, tak to zavdává jako pochybnostem, jestli to vůbec bylo. No ne, to nezavdává, no, to je zlodějina, protože přece nemůžeš. A novináři, jenom to, co vlastně já už v té době na jaře jsem byl v pozici, tak jak vy, byl jsem člověk, občan, civil jsem byl, takže jsem byl v té stejné, ale přece nemůže. Ministerstvo zdravotnictví zadá zakázku firmě, která sedí na Belize. Jednatel je zavřený. A ten, co je... To vůbec nesmrdí. Ten, co je, tak má 11 exekucí. Nebo je tady 11 exekucí a mají ten zavřený. A oni mu přiklepnou za 300 milionů, přikropnou vše. A ty rožky potom jsou, a ty respirátory jsou jednou tolik ještě předáženy. A ještě kvalitou ani nesou. A oni řeknou, no ale teď my jsme spěchali a klasicky, jakoby, to přece nejde. Když funguješ na ministerstvu, máš jedníma kliknutíma, dokážeš to, jestli ten člověk je v exekuci, není. Máš společný souhrnný na účty, máš systém. Když chceš, tak si ověříš úplně všechno. Takže buď je to, že ti lidi jsou tam úplně lemplové na těch ministerstvech, že to dělají, anebo je to něčí vědomá hra, že to prostě, že to tak přihrávají. A my se třeba... Mě by třeba zajímalo, když pan Hamáček chce tu vyšetřovací komisi, tak jak o tom mluvil, že ji chce na to, jestli co se v létě udělalo, když on říkal, že se nemá zvolňovat na podzim. Tak já bych pana Hamáčka vybídl prostřednictvím vašeho pořadu, aby ho vybídl, ať to vyšetřuje už od ledna, od února začne. A začne, kde jaký informace on měl a co donesí zpravodajské služby, protože pokud máme mimo BIS, máme ještě zpravodajskou službu Úřad pro zahraniční styky a informace, který vlastně by měl informace a chránit občany zvenku. Tak nevím, jak ten úřad, nebo to možná panu ministrovi tu informaci dal, ale v prvé řadě, jestli z Itálie, v Rakousku se to objevovalo, tak ty informace jsme tady měli mít. A ne, že bychom tomu nezavrání, to ne, ale bylo by to o tom, že naše firmy byly připraveny na to, aby ty roušky mohli šít a mohli v té první fázi jsme ten největší nájazd udělat. To bych se pana ministra chtěl zeptat, jaké informace. Pak jsme chytli jenom, že BIS někdy říkala na konci února, že tady Číňani skupovali roušky a posílali do Číny. A my jsme je nechali v pohodě, ne? Tak jako by super, nám nic nehrozí, když 2. března jsme to tady měli už. Jako. Všichni jsme věděli, že tady budeme mít. Takže když už něco budeme vyšetřovat, tak ti kluci by měli začít vyšetřovat od začátku a měli by začít vyšetřovat opravdu po této linii. Já nevím, že jsme to tady v podcastu říkali, my samozřejmě nějaký dodavatele z Číny máme, ne konkrétně jako na druhém e-shopu, ale my jsme tenkrát měli, jako na Amazonu, ale my jsme tenkrát měli nějakou zásilku, to bylo asi půl tuny, prostě asi 2 palety přišly z Číny a ten náš dodavatel, ta slečna se mě tam ptala, si vybavu, jako jestli nepotřebuje nějaký roušky, ne? A to byl prostě únor, no bánec taky, konec února možná. A říkám, no já nevím, tak tady nic není, no tak ale jako něco mi tam hoďte. A ona mi poslala, OK, hele, není problém, my to tady máme jako hrozně rozjetý a teď mi tam psala tu cenu a já jsem si to nějak potom zpětně počítal, že to vychází asi na, já nevím, 16 korun za roušku nebo 10 korun, něco, tak prostě nesmyslné. A do té palety a přidala do krabice, já nevím, kolik jich bylo, jako desítky roušek, prostě pár takových velkých balení těch roušek, ne? Tenkrát to tady nikdo neřešil, ale jako zase jsem si říkal, hele, jako kdo ví, co bude. My jsme to šili všichni. No tady se to šilo, jak my jsme měli zásobu. No ale přišlo to a potom vlastně, já nevím, skoro měsíc na to, čteš v médiích, že ministerstvo kupuje z Číny ty samé roušky, úplně ty samé roušky od těch stejných firm, zároveň za 300 za kus. A oni jich tam měli jako... A nechci být jako zprostý, ale tak víš, tam je jako sraček. Tak. Oni toho měli mraky, že jo? Tak a teď vezmi, když vezmi pak ten začátek, o čem se bavíme. České firmy nedostali nic. Oni přece víš kolikrát, že odmítali potom, nechtěli je ministerstva, aby jako fungovalo. A dovezeme tady takovou sračku. A já vím, že protože na té ulici jsem ještě s těma loupežníkama, s některýma ještě komunikuje, říkají, teď už nikdo neobchoduje s drogama, teď už všichni obchodují s rouškama nebo se zpěrátama, to je mnohem lepší kšeft, jakoby, než to. Roušky nová ropa. Přesně tak. Je to zajímavý, no. Ono je jako smysl politiky obecně, samozřejmě ono to má mít nějaký možná ušlechtilý myšlenky typu
víš co, nějaká, já nevím, taky ty základní hodnoty a prostě podobně, ale ve finále, když si to vezmeš, tak ta politika nebo vůbec politik je někdo, kdo my v tom našem kmenu si řekneme, že OK, tak tady máme nějakou společnou kořist a ty budeš přerozdělovat. Jo, to je takový to, že si vlastně tam volí lidi jednoho člověka nebo prostě skupinu lidí, kteří za ně utrácejí peníze. To je parlamentní demokracie. Ale víš, možná, kdyby do té politiky vstupovali s tím, že je to služba občanům, a vnímali by to jako službu, že by v prvé řadě měli pro ty občany pracovat, měli by jim to dělat jakoby lepší to fungování, tak si myslím, že by to možná napravilo, ne že se mají u toho kamelce nažrát, všichni až jim praskají pupíky a nejhorší potom, když se blíží to čtyřletý období, tak samozřejmě to vidíš, jak se začnou předhánět zase ze všem všudy, protože někteří se ještě nestačají na paparazzi tam ještě být, jo. ale potom jo, to je těžko a těžko se to pak vysvětluje. No ne, ale jako, jaký na to máš názor? Myslíš, že korupce je možný někdy jako 100% vymětit? Já kolikrát jsem byl docela po světě, jsem jezdil z toho zaměstnání, oni mi říkali, nikdy to nevymětíš. Ale bavíš se třeba o 10% ze státních zakázek, o nějaké slevě, která bude. Mm. Ale bohužel nesmí to být 40-50% zakázky, jako by to, co se tady v některý období dělo. Já si jako říkám, že samozřejmě korupce prostě není možný vymítit, vždycky to tady bude, ale minimálně by bylo dobrý, kdyby ty lidi teda, když už teda budou krást, tak aby aspoň většina těch peněz, většina těch prostředků a tím nemyslím třeba 50% šla na ty věci, které jsou jako pro nás, jo, taky ty dálnice, taky ty věci, které my tady prakticky neznáme, jo. No a teď vezmi, jak je přinutíš. A to je přesně ono, že? To je ta druhá složka, která je má kontrolovat, tak, že? To je ta vaše práce. Ale na to dostanu takto. Já vždycky potom říkám, všichni, a vy to vidíte potom mediálně, stane se nějaký průšvih a ti lidi řeknou, podáme trestní oznámení, ono se vyšetří. Víš sám, že to je s velkou pompou, podali jsme, aby to bylo mediálně, aby lidi se nějak chytli. Nikdy nic nevyšetří se, za rok se to odloží, že málo kdy se něco zjistí. Ale přece to první rozhodnutí je politické rozhodnutí. Vždycky přece ten politik, kdyby šel do té funkce s tím, že krás nebudu a že se budu snažit ty rozhodnutí dělat pro občany, tak nemusí být policie státní zastupitelství, protože samozřejmě se bude snažit, aby ty zakázky byly otevřeny, byly viditelné a byly uměly vysvětlit tomu občanovi. Jako na druhou stranu, i kdyby takovej člověk byl nějaký ve vedení, tak samozřejmě jeden člověk neutáhne celou zemi a potřebuje mít spolupracovníky. A nemůže ručit za všechny lidi, kteří jsou kolem něj, že jo? To určitě. A nebo potřebuje Havlička. Super minister. Tak ale mluvit umí. Mluvit jde dobře. Ale na druhou stranu musíš si před sebou ty lidi přivést. Já si myslím, že zase potom člověk, který... Takto. Kolikrát se říká do politiky, že jdou lidi, kteří většinou jsou úspěšní potom podnikání, nebo prostě v některých takových, a já s těma lidma teď hodně mluvím, a oni říkají, ježiš, to je takovej hnus, a podívej, doteď jsem byl úspěšný podnikatel, vlezu do politiky, bude ze mě lump, protože jenom se podívte, jak za 10 let se ten názor lidí na toho politika, dřív poslanec byl skoro, jako by to teď, když říkám, přijde poslanec. Tak je to skoro, že nadávka skoro. Fakt ta politika se posunula. Ale můžou si za to sami. Můžou si za to tak, že prostě oni byli ti, kteří by mě... Já teď třeba máme nouzový stav, tady jsme se o tom před chvilkou o tom bavili. Já nechápu ani opozici, ani vládu, když teda by nám měli dvou občana, mělo by to, že všichni jsme s ním zasaženi, všechny to štve, ekonomicky, naštváním, jako by vším, tak stejně jsou volby a oni jdou do sebe jak psiska. Ale myslím toho, že už jsme tady nemuseli mít nouzový stav, mohli jsme mít zákon o krizovým řízení, mohli jsme mít už jiný nástroje, než máme teď, ale prostě oni se nejsou schopni domluvit na ničem. A teď se pojede, co opozice dělala v létě, opozice se řvala rozvolnit, na Karlově mostě byly večeře, opulentní podobné věci, potom když můžou, tak zase kde je ten občan? Proč je politika tady v takovém průšvihu? Tady si myslím, že by se měli táhnout a myslím si, že volič by to ocenil mnohem víc, kdyby táhli za jeden pojav a uměli to tomu voliči vysvětlit. Co je dobře, co je špatně. Ne, že se do sebe půjdeme jak psiska. To je asi pravda. No. Já si myslím, že jako z té politiky obecně, já to zase se snažím tolik nesledovat, ale protože mě z toho jako není úplně dobře, ale snažím se. Ale jako přijde mi, že se z toho tak jako vytratil trošku i ten selský rozum, že spousta těch lidí jede v nějaký svý ideologii a jako já nevím, my jsme se tady o tom bavili trochu na začátku a jako nevím, jestli s tím úplně souhlasím, ty si řekl, že už není levice nebo pravice nebo něco podobného.
jako do určitý míry, ne do určitý míry, jo, a furt mezi sebou tak nějak jako bojujou, ale ty nápady se často spojujou. Ty jsi zmiňoval třeba teď ty jak se jmenou, ty, já nemůžu přijít na jméno, ty piráti. Ty co loupěj, loupežníci. Loupežníci, piráti. No ale když třeba levice, pravice, tak vezmi, jak potom vysvětlíš poslední hlasování ODSky s ANEM ohledně daňového balíčku a o superhrubé mzdy? Tak jakoby bavíme se o záseku 100-110 miliard a já třeba, který se to sleduju, tu politiku, tak jakoby sám jsem z toho docela rozčarovaný, když ODSka teda po celou dobu vůči ANU a najednou zákon, kde sekneme 110 miliard a potom pan předseda Fiala řekne, že teď vláda musí najít, kde to najde, kde najde 100 miliard. To je jakoby tak možná, že soboty, neděle pojedou letačky a budeš tisknout. Jakoby, ale to je, jako já nevím, kde tady chceš najít 110 miliard. Jakoby. Takže tímto to beru, že některý ten způsob jakoby toho hlasování a některý ty, a teď jsem se díval na co má společný STAN s tou STANou, jak ty to neumíš ani nebo nechceš vysvětlit. Loupežníci, nechceš to úplně vyslovit. Co mají společného, protože to majdně v tom hledám. Já třeba legalizace marihuany. Já úplně nevím, jestli je to pro STAN a pro starosti, jestli je to zrovna téma, kterým by chtěli. Ne, tak jako tam to nedává smysl, že jo, ta koalice vůbec tam to udělá. Teď vezmi migraci, jakoby úplně to stejný. Teď se teda zhodli na přijetí eura, v dnešní době přijetí eura, ale je to zase dobře, protože aspoň ten občan si teď může vybrat a řekne si, jakým způsobem jakoby chtějí, ale pro mě teda úplně nesrozumitelný, jestli už teď říkáme, a co bude po volbách, tak se zase rozpojíme, tak já úplně nerozumím, proč teda nejdeme každý za sebe, aby ten občan si vybral z toho volebního programu to, co může. Ale stejně to, co se nezhodujeme, tak to upozadíme, že teď to řešit nebudeme a po volbách se rozejdeme a zase to budeme řešit. No tyhle, to mě to připadá, kdyby se normálně pes honil za ocasem. Jako. No ono asi ten důvod je takovej, že spousta těch stran by se tam nedostala vůbec a tím pádem by tam bylo míň stran, míň konkurence, asi možná líp by se spolu domluvili. A porazit Babiše. No. Na druhou stranu ta strana, třeba, nebo ta druhá verze toho systému je třeba Amerika, kde máš prostě ty strany jenom dvě, což ale taky samozřejmě není dobře, protože to je jedna mince, no, jenom dvě strany a ve finále se oni spolu domluví. Já třeba kolikrát sleduju, když říkají ti politologové, protože samozřejmě názory, a sleduju a říkají, nejlepší by bylo, kdyby se neoslabovalo pravice, víš, teď třeba Mlynář, vlastně ten Mikuláš, který sestavuje něco, kdyby to neoslaboval a byl, proč? Teď prostě ať si ten občan vybere, jestli má někdo na to, aby to šel, aby prostě tu stranu postavil a zaujme voliče, tak prostě ať tam jde do toho a nějakým způsobem, ať se utká na tom kolbišti, ale ne, přece když nejsem stotožen s programem Pirátu, tak přece nepůjdu do Pirátu, přece nepůjdu do strany a nebudu s Pirátama přece kandidovat za Piráty, tak ať si každý vybere tu stranu i ten občan, co předkládá, co může předložit. To si myslím, že je jenom dobře, kdyby byly dvě strany, já si myslím, že to je potom úplně jakoby hrozně malý výběr a nemyslím si, že jsme černobílí, jakoby, já si myslím, že prostě to máme hrozně moc. Ona zrovna u toho Mlynáře, ta výtka byla taková, že on jako když ohlásil, že by rád kandidoval do poslanecké sněmovny, tak to bylo taky s tím, že nemá žádný program a že se zeptá lidu, co by si tak mohli jako přáli, že to bylo takový jako ano pro lepší lidi mi to přišlo jenom. Ale to je docela vtipný, protože potom se musíš dívat, kde se zeptáš. Jako no, je to jiný než Budějovice. No, jako, takže tam jsou docela rozdílný i názory, co ti lidi chtějí a co potřebují. No. Takže tam si mohl říkat, že klidně by mohl být ta jeho strana někde na levici nebo úplně na druhé straně na pravici, ale jako... No ale říkám, já kolikrát tady už ztrácím jakoby levá pravá, už v tom kolikrát hledám při té komunikaci, nebo když to vidíš, co jakoby z nich vypadává, tak někdy se to ztrácí. Jakoby tahle debata je možná jako nevím, jako o té politice je hodně o jako té ekonomické stránce, že jestli pravo, levo, nevím. Já to tak jako moc nevnímám, já to vnímám spíš tak, že vždycky ty možná pravicovější strany, nebo takový ty, já nevím, nemusí být nutně pravicovější, ale jako konzervativní, jako myslím tím, že se třeba v Čechách strašně podle mě vytratila taková ta myšlenka nebo takový ten duch těch 90. let, kde Česká republika v té době a primárně kvůli prezidentovi si myslím, že byla takový hlavní světový ambasador nebo advokát svobody slova a prostě těchto z těch základních věcí, které jsou garantované v ústavě. A to dneska prakticky nevidíš. Jo. Já vím, ale si myslím, že tím prochází celá Evropa. Jakoby prochází, svět, když se podíváš Amerika, i Amerika, no. Podívej se, jakoby, kde co vidíš, který stát, když se podíváš na Slovensko, kde nastoupil Maťovič a po roce a Slovensko je tady, vyzývají se volbám, podívej se na Polsko, Maďarsko. Já si myslím, že prostě tím prochází, naprosto tím prochází teď úplně všechny státy. A teď si ale občan musí říct. A proto říkám, že je možná dobře, že z těch stran si může vybrat. A musí si říct. A teď je ta situace úplně jiná, ten poslední rok, protože vezmi 2018,
ještě 2019 jsme si žili fakt úplně, jsme si žili dobře, neměli jsme žádný problém, zaklepeme, teroristické útoky se nám vyhýbaly, vyběhaly se nám takové věci, které vůbec jakoby jsme nevnímali. Ta migrační krize se vlastně migraci, samozřejmě, protože ten náš sociální systém je tak fakt zajímavý, pevně, že oni rychle u nás nastoupí, pojedou to a rychle vyjedou ven, takže se úplně o nás nezajímají. Ale teď žijeme pod neustálým, když zapneš ČT24, tak to je evergreen, to jedeš pořád a ty lidi už to fakt mají dost. A teď ty volby budou i o tom, jakoby, co nejenom o té finanční, protože co se budeme povídat, s 400 miliardama za kakem nemůžeš slibovat žádný sociální stát. To asi úplně nejde. Maximálně udažet a maximálně se podívat na to, kde budu šetřit, jakým způsobem. Ona paní Venezuela něco vymyslí. To někdy sleduje taky. To je ale tak to. Já jsem zrovna třeba přítel a teď, jak říkal, s konzervativní, já bych také rodičům chtěl dopřát, ať se mají dobře, ať se mají jakoby důchody dobře, ale musím na to mít. Jo, já to nemyslím jako špatně. Já naopak taky, ale právě si myslím, že ty cesty, jak k tomu dojít, nemusí být nutně nějaký sociální stát, který dává každému, nebo aby ta myšlenka vůbec, jako aby se všichni měli stejně, je to přece nesmysl. Jako jde to bylo komunismus. No přesně, jako to je prostě jde zásadně proti lidský nátuře, já nevím, jak to jinak říct. Ale teď si pojďme říct, teda, jestli kde se šetřit může. A to je docela důležité. A zase se vrátím možná k tomu, co jsem dělával tu práci. Tak já si pořád myslím, že ty zdroje. A ty zdroje jsou právě, ať jsou to dotační podvody, ať jsou to prostě daňový trestní činy, jsou to věci, na které se můžeš zaměřit nějakým způsobem a můžeš nějaký ty prostředky samozřejmě ušetřit. A hlavně by to mělo trošku srovnat tu spravedlnost pro všechny, protože já jsem jezdil po debatách a lidi se mnou mluvili. A opravdu vnímají, že tady je dvojí spravedlnost, že tady jedna je pro ty nahoře a druhá pro ty obyčejný lidi. A to si myslím, že všechno toto i v této době jde srovnat. A ten občan si může vybrat, koho bude nějakým způsobem samozřejmě volit a koho tam dá, komu ten mandát dá. Já si myslím, že možná té tvé straně. Ne, já žádnou nemám, ale jako nebo o který nechci mluvit, tak to doufejme, že ne, ale já si myslím, že ono podle mě to zase tak jako těžký není, nebo jako to říká každý asi, ale jako podle mě to zase tak těžký není, jako co nejmenší stát, co nejmenší výdaje, co nejmenší byrokracie, co největší prostor na lidem, aby dělali to, co chtějí dělat, aby je nikdo neotravoval, ale zase do nějaký míry zaručit bezpečí. A minimálně stát za těma základníma myšlenkama, který každá republika s demokratickýma volbama, protože my nejsme demokratická země, jsme republika s demokratickýma volbama, což je zásadní rozdíl, ty to nechápou, ale tak minimálně tyhle ty základní věci můžou být garantovaný a pak se můžeme bavit o nějakých jako nadstavbách třeba si, jako já nejsem jako já nevím, teď posledně jsme tady nadávali na ty lopežníky v podcastu a pak nám psali, že jsme ultrapravicový radikálové. To byste viděli, pravicový radikálové. Já jsem je viděl, já jsem proti ním bojoval, takže já to vím, co to je. Tak to mně přijde jako zábavný. Takže pak jako vaše posluchače, teď jsem tady víc než hodinu a v žádném případě tady ti tři kluci určitě nejsou teda ultrapravicový. A jestli tak se podívte, oni ti se vyskytují úplně jinde, takže kluci pohodě. Ale já jsem se díval pak po tom rozhovoru na tělo, jestli náhodou nemám někde hákovej kříž. Já jsem zrovna nebyl jistý. Jako chtěl jsem říct, že prostě já si myslím, že jako to tím zase jako potvrzuju ten tvůj argument, co jsi říkal, že jako pravice, levice už moc není. On jako do určitý míry to tak není, protože jako nemůže být člověk prostě, nebo může, ale jako by to už je podle mě trošku ideolog, když je striktně prostě pravice, já nevím, jenom všechno, jo, a i když prostě to třeba nechápe, nebo s tím třeba úplně nesouhlasí, tak radši řekne, že jo, jenom aby byl v té svý bublince, škatulce. Tak, ale já si jako třeba myslím, že jako jsme dost bohatý na to, aby jsme si mohli dovolit jako veřejný zdravotnictví. Myslím si, že by tam měl být nějaký faktor toho, že ten, kdo si třeba chce připlatit nebo něco, nějakou nadstavbu, něco navíc, tak proč ne? Ten stát na to může vydělat. Ale já si myslím, že zase oproti třeba ten státům to zdravotnictví úplně špatně nemáme, jo, protože ten nápoj zvládá ještě pořád v tom, co v čem se pohybujeme, tak ten, ale je to i hodně těma sestřičkama, těma doktorama, kteří jsou naprosto úžasní a fantastiční, co tomu dávají. Ale ty jsi třeba mluvil, můj brácha žije ve Švédsku, žije ve Stockholmu, takovou nějakou dobu. A tam je to úplně někde jinde. Tam jakoby ti občané, že my jsme Češi a my jsme Češi, já jsem to za těch 30 let jakoby poznali s tím, že mi vyjde nějaký zákon, cokoliv, ale my už víme, jakým způsobem my uděláme takovou zkratečku jakoby, a vždycky to musíš a vždycky to potom doháníš jakýmkoliv způsobem. Tam já říká, prostě to je striktní, to je tam prostě neuhneš. Ale ten stát tam reguluje úplně všechno. Ty si představ,
že způsobem to, co je v těch severských zemích, a tam si můžeme bavit o tom, že tam pořádek asi je, korupce je tam, Dánsko je snad na prvních místech jakoby protikorupční hodnocení. Ale někteří naši lidi, já si myslím, že by měli velký problém. Při těch regulacích, co tam jsou, tak při těch regulacích tam žít. Protože my jsme Češi, my jsme úžasní v hospodě, my to umíme všechno rozebrat, všechno je nám dobře všechno. Ale že bychom se úplně chtěli podvolovat. A že bychom se úplně chtěli, aby ten stát do nás vstupoval takovým způsobem. On to přináší dobré, i zlo to přináší samozřejmě. Ale tam ten rozdíl je úplně patrný. A teď třeba proto o té korupci nechci úplně, aby to jenom nesklouzávalo ke korupci, protože ono už je to někdy, i tady naším premiérem v současné době to slovo je skoro jak nadávka korupce, protože všichni bojovali proti korupci, nic nevybojovali a řekl bych, že to je ještě skoro horší, než to bylo. Ale je to potom na tom státu, jakým způsobem se ten stát k těm občanům bude stavět. No, já bych doplnil, já jsem nějakou dobu žil v severské zemi, na Islandu a dělali jsme jako biznesy se Švédama, s Norama, a takže jako nějakým způsobem jsem viděl i za ten jejich, jakoby, jak oni fungují. A za prvý často se jako zmiňuje i v Americe, v Evropě, že prostě to je ten vzor té sociálně demokratické země. Ty země nejsou absolutně sociálně demokratické. Ty nechávají, ty zmiňuješ ty regule, tam oni tam samozřejmě ty pravidla mají úplně stejné, jako máme tady, nebo velmi podobný. Ale v podstatě ty firmy jsou tam, mají minimum byrokracie, ty úřady nechají, ať si ty lidi dělají, co chtějí. Ty firmy mají hodně volné ruce. A právě díky tomu to tam skvítá a potom oni si můžou, možná ne Norsko, protože to je trošku speciální případ díky ropě, ale prostě typu Island, Švédsko a tyhle ty země, oni mají prostě prostor na to a ten biznis je tam čistý, tam prostě, ale podle mě to není... Je to víš přece v těch lidech, ale je to ve výchově lidí. Tak, to jsem chtěl říct, to není o tom, že by tam byly nějaký speciální regule, který my tady nemáme, to je o té možná etice a morál, a primárně si myslím, že to je o vzdělání. Který tady je prostě, víš co, pořád já nevím, kolik procent národa, 60-70% prostě zažilo nebo žilo část svého života v té době předtím. A to si myslím, že prostě Na dostanu, já bych se možná zastal, protože já jsem žil taky v té době předtím, jako by nějakou dobu. A vychovávání jsme byli tak, že se máme chovat tak, jak bychom se chovat měli. A já si třeba... myslím, že právě a vzdělání je hrozně důležitý, to se budem povídat. A mě tam třeba trošku chybí takový ten návrat, a teď znovu, ať nemáte potom těch hrozně moc těch vašich sledovatelů, že jsem nácek, jakoby, tak ale trošku návrat takový tomu vlastenectví, takový tomu, jakoby, já jsem Čech, já mám hrozně já Českou republiku, mám já český lidi, ale trošku, kolikrát mě to chybí, že bychom za tu Českou republiku dokázali fungovat a dokázali jsme odvádět něco jakoby navíc. Jo. A to je to vzdělání, když od začátku to bylo, byla to, ať to byla občanská výchova, ať to bylo cokoliv, a prostě učili jakoby ten vztah toho člověka k tomu státu, tak si myslím, že to je rozhodně. A to tam je, ale tady bohužel, když ty regule nebudou, tak se bojím, že to sklouzne do toho, že se tady ukradne, jakoby co se bude moc ukradnout. No, bohužel mě to tak někdy připadá, že to tady tak je. Proč je to tak, že každý, kdo chce bojovat proti korupci, je ten, kdo nejvíc krade, a každý, kdo prostě, nevím, bojuje proti někomu, tak dělá právě přesně to, o čem mluví. A, no, takhle, já vím, já ti podsouvám takovou myšlenku, ale jako přijde ti to tak? A je to tak, že vědí, co možná ta společnost, co tu společnost bolí a co tu společnost pálí. A že to je jakoby, že je to pálí ten vztah té korupce a nejenom na těch vysokých místech, ale můžeme se bavit o tom třeba o doktorech, můžeme se bavit o úředních nebo státních institucích, že tu bombonějí nebo prostě něco známé podobně. To je možná proto, že každý, když řekneš lidem, že chceš bojovat s korupcí, tak asi na to ti lidi chtějí slyšet a slyšejí na tom, že seš ty ten pravý, který je z toho vyvede. Protože to cítí jako problém. A já vím, že jsou dlouhodobě nějaké průzkumy, které se dělají a agentury je dělají a korupce je tam pořád na prvních místech. V tom vnímání těch lidí, že to prostě kazí stát, kazí to přístup jakoby lidí k tomu státu a mezilidský vztah je, takže ta korupce je tam pořád, je tam jakoby svítí taková ta pevně. Takže tak si myslím, ono že to dokonce Piráti na tom vyhrál, nebo ne vyhráli, ale ty volby, že jo, tam bylo, oni vyšlo z nějakého průzkumu, že oni si furt mysleli, že ta digitalizace a takovýhle ty bláboly má být ten prim toho programu. A pak se udělali nějaký průzkum a zjistili, že 90% lidí v Čechách prostě sere korupce. Ano. A tak si do toho předvolebního
volebního hesla napsali Puste nás na ně a dostali 20%. Ne? A to na autobus, to na autobus ten dali, tu Naďovo tam dali ještě. za to já dostávám 7 let kopanců, tak si to tam dali. Ale je to o tom, no, že fakt, já jsem to objížděl ty debaty. Ty lidi to fakt štve. Ty normální lidi to štve, že soudí se tady věc 7 let, se tady soudí. Že prostě na některý ty lidi potom oni se ptají, ale ve plukovníku, proč kauza se odsoudí, tykadla, já nevím, jestli pamatujete v Olomouci, jak ten chudák namaloval ty tykadla na ten trolejbus. Dostal snad 2 měsíce, odsoudila ho soudkyně, vlastně manželka Ivana Langa. Šel tam, vůbec se s ním nikdo nebavil. Tady děláš ekonomickou kauzu. Sesypou se na tebe advokáti, kauza se prodlužuje, teď třeba vezmi Naďovou kauza. Po 7 letech nejvyšší soud řekne, že jeden odposlech zrovna té Naďové byl nezákonně povolen. Jeden odposlech, který dáme, já nevím, jestli to potom vysvětlím úplně, aby to pochopili vaši posluchači a diváci, ale ten jeden odposlech její mezi tím povolil okresní soud, krajský musel povolovat. Bylo tam povolení tolik a tolik. Nejvyšší soud po 7 letech to řekl. Po jeho rozhodnutí za dva týdny, za tři se soudila věc, která byla tehdy ti poslanci a vlastně ty trafiky. A soudkyně řekla, no tím, že jsou hlavní důkazy tady na tom odposlechu, který je teď už nezákonný, tak já to musím zprostit taky. Potom, když si to myslíš, že po 7 letech nejvyšší soudce. A já jim říkám, jestli to bylo nezákonné. Já jsem to podepisoval, byl tam státní zástupce, soudce, tak by mělo být nějaká odpovědnost, tak by nás měli hnat teda k nakáňák, měli by na nás podat oznámení, nebo něco by se mělo dít. Ale on řekne toto, ta kauza se zmastí a nikdo nic nemluví. A proč je tady nezákonný? Proč to řekli, že to je nezákonný? Protože že je nezákonný, že byl nedostatečně odůvodněn, že jakoby, a přitom odposlech se nasazuje aniž by to podle trestního řádu, musí být určen, že dostatečné informace k tomu, aby to mohlo nasazeno a ty zjišťuješ informace, které povedou k jakoby dalšímu řízení. Nebo nějakým způsobem. A tady on řekl, že to bylo nedostatečné. Přitom ten odposlech zrovna na Naďovou byl asi 26 A4, kde se odůvodňovalo přesně, proč je ten důvod, proč se to má nasadit. A vím, že asi 4-5 měsíců jsme čekali, protože jestli až se to opravdu, až to dojedeme, až jsme to odsledovali, až jsme udělali prostě takový ty další kroky, než jsme to nasadili, což je naprosto strašný. Ale spíš je to potom takovej hybej, že toto vypustí do veřejnosti. My samozřejmě ti novináři, ti správní z těch správních deníků, kteří vlastně ti majitele, o kterých jsem psal v té knížce někteří, tak ti se toho samozřejmě chytnou, začnou to torpédovat. Kauza se rozbije, potom rozbije, ale tomu občanovi nikdo nevysvětlí, že proč zrovna taková kauza po 7 letech, jakoby je kdyby to bylo po měsíci, po 2, po 3, po 4, ale po 7 letech říct, že je něco nezákonné. Když je tam 5 rozhodnutí soudů jiných. A jak to, že u Ráta to prošlo? No já to ale také já se přes 7 let a prošlo to ústavníma soudama a prošlo to taky všim. To je ekonomická kauza, známí lidi, hodně peněz, tak počítej s tím, že se bavíš o několik letech, pokud by byly důkazy, jak je v Naďové a dělal s nějakou vietnamskou třeba partu nebo nějakou komunitu, tak už to mají odsezeny. Protože to tak prostě je to o advokátech, je to o způsobu tady toho trestního řízení. Ale hlavně lidem se potom hrozně těžko vysvětluje nebo hrozně těžko vnímají, že ty soudy jsou spravedlivé pro všechny. Ty prachy nemáš, to, co najbou do advokátu samozřejmě. Do toho, že ten trestní řád to umožňuje změny soudu. Já určitě ne, já jsem nedostal dárky za 10 milionů. A ty hlavně ani nepotřebuješ. A jenom vysvětluji, jak potom ty lidi přesně potom je to korupce, je to spravedlnost a vnímají to. Oni třeba jezdíš a nevím, kolikrát se baví o ekonomice, ale oni 500 miliard si nikdo neví představit, že jsme v dluhu 500 miliard. To je neskutečný. Ale štve je to, že prostě tady se nedomůžou vymahatelnost práva, právní stát, že podají nějaké oznámení, když už jim nikdo neodpoví, tak nebo jim odpoví, nikdo se pořádně nezabývá. Vezmi jenom, když ti někdo bude dlužit, jaká je ta vymahatelnost toho člověka. Jo? Tady to je strašný. Druhá věc, já se tady vždycky vztekám, právě jsme se bavili o silnicích a chodnicích. Já jsem si spočítal, kolik jsme zaplatili na daních jako za posledních pár let. A já tady chci nechat opravit jenom podělený chodník a podělenou vozovku, kde prostě padají pomalu důchodci, že musíš každý týden tady objímat nějak koleno, že jo, aby mohli prostě dojít aspoň domů. A oni mi vždycky podepíšou z té posraný Prahy 6, jakože to není jejich komunikace, že to musí předat tomu orgánu, který to má na správu. A z toho se mi vždycky ozvou, že se stakeholdři tohodle problému se spolu nedohodli již asi 10 let, tudíž se jako k opravě ještě nedojde a nedošlo a nedojde. To je dobré, že? To je prostě úplně
na hlavu. Já si myslím, jako, že přitom, větším... kdyby si jako spočítáš, kolik jsme zaplatili na daních, tak bych si to opravil ale sám za ty to, ale toto odpovědět, no, to ale mě je to arogance. Hmm. Už jenom takovýmto způsobem odpovídá ten úředník, který je placený z daní. No. Je placený jakoby vůbec lidi, tak takovýmto způsobem odpovídá. A potom ty mluvíš o štíhlým státu. No. Ty mluvíš, dovedeš to představit, jako vy tady mluvím v té stoutice. Přesně tak. No, takže... jako je to prostě paradoxní. Většina lidí si právě myslím, že by jim v podstatě stačilo jenom takovýhle základní věci. Jakože prostě se dostaví ty dálnice tak, jak bylo v plánu, že prostě já nevím, ulice se opraví, že tam nejsou díry, že jim jako vyvezou popelnice. Že to takový ty základní jednoduché věci. No já zase ty informace samozřejmě člověk měl, žil s tím, jakoby vezmi, že se nějaký velký stavební firmy, které se jakoby motají jenom kolem zakázek, pořád jsou to jedny a ty stejné firmy, potom dávají subdodávky, ty z toho samozřejmě žijou. Teď vidíte, co se vlastně soudil Metrostav, který vlastně byl nějakým způsobem odsouzený, že teď je to odvolačce, že vlastně ohledně zakázek, že ovlivňoval jakoby zakázky státní, že měl být vyřazený a teď se říká, že oni zaměstnávají tolik lidí, tak přece ti by se měli nechat, je přece špatně, ne? Tak přece když loupím a dělám to špatně a soud to řekne, tak prostě nemůžu. Ale je to pořád o tom stejný, protože je to pořád o jedných lidech. Akorát jiný nule. Jiný nule, no. A ty jsi taky jako insider, proč je ta spravedlnost taková pomalá, nemohoucí? Proč v některých těch kauzách, proč ty prostě Vietnamce odsoudíš a odsedí si to a tady to se soudí 7 let a ještě vlastně... Já si dávám samozřejmě tu otázku, to co dáváš, tak ona je hrozně složitá. Já vím, ale podle mě to už někdo musel vyřešit. Určitě, ale když vezmi jenom na stav legislativy jakoby u nás, jo, my pořád máme trestní řád, podle kterého trestní řád je vlastně taková kuchařka pro orgány činné v trestním řízení. Máme z 61. roku, který se nějakým způsobem jakoby pořád novelizuje, teď se novelizoval, myslím, že naposledy. A to jsou třeba věci, které jsou ohledně důkazu, způsob získávání důkazu a potom vlastně u soudu ten způsob, to, co nemyslím si, nebo já jsem přesvědčen o tom, že zrovna trestní řád už by měl být napsaný nový. Hmm. Už by to měl být trestní řád, který prostě už odpovídá té situaci, která je tady dnešní. Hmm. Jakým způsobem se pracuje, jakým způsobem se dělá. A to je o těch důkazech, jakým způsobem zmenšení administrativy. Jenom když vezmeš to, že tady se třeba svědek vyslýchá, během toho řízení si vyslýchá 4x, 5x. Hmm. Já jsem byl před minulý týden u soudu. Po 6 letech se soudila věc a mě se soudkyně ptala, co v tém úředním záznamu bylo. Já byste se, paní soudkyně, nebo paní doktorko, to si nemůžu ani pamatovat. Po 6 letech si nemůžu při tom, co jsem prožil. Takže po 6 letech jsem se dostal k soudu, že jdu něco svědčit. Jo. Takže samozřejmě jsou to věci, které advokáti si to nějakým způsobem prodlužují. Samozřejmě prodlužují to z toho důvodu, že David a já z začátku všichni, a teď po 7 letech potom, když nastoupil, tak vím, že na debatě v Olomouci mě z prostředku si stoupil jeden pár, říká, pane plukovníku, nemyslíte, nebylo lepší už po těch 7 letech, ať vůbec nejde do vězení a čílajčí lidi. To je to strašného, to je prostě ten stav justice potom, když si řekneš, tak on tady 7 milionů nebo kolik měl v té krabici, dokázané zakázky všechno a tak to dokážou přetočit a dokážou to vnímání toho těch občanů jakoby otočit na tom, že vlastně lepší, kdyby byl venku a kdyby léčil, než aby, když to byl poslanec, byl to hejtman, to byl nějakou tu dobu, ten by se měl jednou tak chovat a měl by jednou tak, jakoby se budu. Takže podle mě je to v prvé řadě v legislativě, v levé straně je to samozřejmě o soudech a je to o přístupu soudu a můžeme se bavit o vzdělávání soudu a můžeme se bavit o tom, že jestli je dobře, aby soudci ve 30 se stane soudcem a do 70, pokud není kajak, tak jedeš úplně jakoby ze všem všude. Těch hrozně moc je věcí, jakoby, které by k tomu mohli přispět. Jsme se tady ze začátku vlastně ještě, než jsme začali natáčet ten rozhovor, tak jsme se s Adamem bavili o Standu Grossovi a že on nějak nebyl schopný vysvětlit asi 900 tisíc na ten svůj byt, nebo úplně drobek, že? V dnešní optice jako a dneska úplně, no. No dobře, ale to se nedostává už jakoby v trestním řízení. To vezmi, že kam se posunula moje alka, kam se posunulo to, že přesně před 10 lety, když by se jako vybral politika a odstupoval, já nevím, Kalura nebo někdo byl kvůli titulu, že vlastně měl nějakého inženýra nebo něco odstoupil, všechno, teď co, no tak teď jakoby jedeš sdělovačka. Teďka půlka poslanecký sněmovny má magistra z Plzně, že jo. Plzeň se celá, jako když to vezmeš tímto způsobem, tak kam se posunul jakoby ta mojálka, ten náhled na to, co je dobře, co je špatně.
Vnímáš, jako, nebo sleduješ třeba, jak to funguje dneska v těch, ty, jako ten, tam, kde jsi pracoval, tak se určitě to změnilo, ale asi jako pořád trošku vidíš, jestli se něco děje, neděje, jak to funguje. Tak v řadě už jako občan, aby to nebylo o tom, že vyzvědám informace, protože vím, že těch vlků na mě je dost, kteří by to chtěli určitě hned využít, ale ono to vidět samozřejmě mediálně a tehdy před těma 4-5 letama už skoro bylo proklamované, že to spojení útvaru udělají právě proto, aby se ty velké kauzy dělaly, aby analýzy se dělaly, aby prostě z toho bylo něco lepšího. Mm-hmm. Když se teď podíváš po těch letech a povíš se, co a v médiích vidíš nějaký kauzy, teď byl doktor Sovák, to byla jedna kauza, to byl ten soudce toho vrchního soudu, jo, co jste možná chytli. Tam to oznámil bývalý policista, nějaký to oznámil, přišel to říct, ale to, že by se zasahovalo do těch ekonomických věcí, ekonomických kauz, kolik z takových kauz jako třeba kauza Stoka v Brněště, ale kauza Stoka začala někdy ještě za nás, 2015, kdy jsme od kauzy... Popíšeš jí? Já teda znám jenom Stoku v Bečva se jmenuje. To je trošku jiná asi. To je jedna z největších tam kauz, které se teď dotýká i vlastně zastupitelů za ANO, kdy vlastně i premiér Babiš tam zrušil buňku celou brněnskou a šlo vlastně... Bo my jsme to začali dělat na úniky informací bývalých policajtů a tady těch věcí a potom se to přešlo k tomu, že vlastně zakázky se klasicky se zadávali očeny a peníze se stahovaly zpátky naprosto. A je to tam až po posledního instalata, jak tady musel odsýpávat. Něco strašného jako bylo na té úrovni, jakoby, že na té, ale prostě je to tam už skoro jsme to byli jako normu tady. A teď vezmi, kolik takových kauz se dělá, o kterých kauzách teď víš, že by se, anebo si můžeme říct, že tady všechno super, všechno je tady dobrý a je líp. A je líp, no a nemusíme vlastně zřešit. To je dobrá propaganda. Tak jako funguje to. Ale já tomu teda nevěřím, už já teda ne. A není jako ten účel toho, aby právě se jako nevěděl, že se tyhle kauzy vyšetřujou? Já si myslím, že... A nemělo by to tak říkal, být? No přesně jak říkal, já to samozřejmě na to dívám. Zrovna tyto kauzy jsou postaveny na znalosti policistů, jak znají tu danou problematiku. My jsme se před natáčením o tom tady spolu bavili, že vlastně když chceš dělat složitý kauzy, tak musíš mít na to vzdělání, musíš se v tom vyznat. Není to fakt žádná sranda. A když ty lidi ti odejdou, a já jsem třeba minulý týden s úsměvem zaznamenal, jak policie se chlubí, že má víc lidí teď náboj, než vlastně loni, ale to přece není o počtu policistů. Hmm. Ty jsi tady mluvili třeba o státě, ale je to o té kvalitě. Stejně když budeš velitel, já jsem velitelem byl od 28 jsem byl velitelem, a když máš 10 lidí, a máš dva dobré a 8 blbců, tak se stejně zabýváš těma 8 blbcama. Vždycky je to, ti dobří táhnou a ti jedou a nemusíš se skojit. Ti dojdou a děláš jim podmínky. A těm 8, o těch 8 se musíš starat. A to je to stejné vlastně třeba i tady v těch věcech, že oni řeknou, nabíjáme policisty, ale ne, odchází ti zkušení a odchází ti staři. A v dobách, my jsme se bavili, já jsem nastoupil v 90. tak mě dělal toho mentora, toho, kdo mě zaučoval, kluk, který měl 50. znalec, uměl. A začínali jsme tím, že mě učil, když jsme zastavili auto, že se musíš být dostavený, musíš se představit, musíš být všechny takové základní věci, které prostě musel k tomu dojít. A boj se teď už skoro nemáš, aby ten stají, když máš 10 let odsloužený, už si skoro stají teď u té policie. A to právě v těch těžkých kauzách úplně nefunguje. Někteří ti potom řeknou, ale když my nechceme dopadnout, jak dopadl Šlachta a spol, aby vůbec jako by byli zlikvidováni, něco podobného. A ono je to potom pohodlnější. A pohodlnější samozřejmě pro politiky a pro ty lidi, kteří by mohli tou policií a tou činností policií být zasaženi. A zrovna u těch, třeba u toho organizovaného zločinu nebo u těch třeba daňových kauz, že jo, to je ty daňové zákony a vůbec tyhle ty věci, jak tam vymyslet, jak prostě někde vojebat nějaký DPHčko nebo takovýhle věci, to je tak nesmírně komplikovaný, že tomu rozumíš v podstatě jenom pár lidí v republice. On tomu nerozumí ani nikdy daňový pojatce. No, přesně, no, ty v tom je největší bordel. Já ty lidi, jako my jsme malá firma, že jo, ale jako lidi, kteří podnikají, tak ty jako nechám to na daňovým poradcím nebo na účetní, že ať to vyřeší, ale ty v tom mají taky jako magle. Pak se podíváš na 20letýho daňového poradce, který je úplně šedivý, že jo? Ale třeba zrovna ta daňovka je, a přesně jak říkáš, no ta hranice, kdo optimalizuje, jaká jde, tak je vlastně tenká, vlastně těžko se to. Já vzpomínám na poslední případ u celníku vlastně, to byl červen 2019, kdy jakoby jsem se rozhodoval, zůstanu to a my jsme úžasného kluka, ty mě hrozně podobáš toho kluka, který tu kauzu dělal, jako je mladý, fakt nadšený, úplně úžasný kluk a my jsme ho dotáhli, ten systém u policie, my jsme dotáhli celní správě a udělala se daňovka, kde bylo 260 milionů škoda, což si myslím jako pecka, ale fakt firma, která nepodnikala, ta fakt byla specializovaná na to, že uměli
umělý kajas. A on na tom majok dělal a přesně fakt nastudoval, uměl to, dělal to, zadokumentoval to hrozně pěkně technikou, to, co znamená to. A celní správa neměla vyšetřování. To je část jakoby toho procesního řízení. To my si tam pošťuchovali Hamáček s Babišem a já nevím s kým vším. Takže musel tu kauzu, když to sdělení obvinění a chtěl zavřít, tak musel ten okamžik předat policii. A my jsme to někdy v jednu hodinu se to předalo policii, NCOZ vlastně, odkud jsme přišli. A ve 3:48 na odposleších bylo, že ano, si jdeme pevně a ta informace vytekla ven. A já už jsem potom, když potom mě volali samozřejmě hádka, potom z policie, já říkám, tak já už tady nebudu. Už jsem si říkal, že jak mám tomu člověku vysvětlovat, který je joka něco a ještě pak ho policie napadala nás a vlastně toho kluče, že to mohlo uniknout od nás. Tak on to jak dělá, tu kauzu dotáhnu někam. A prostě ve mně už to říkám, prostě dost, už prostě tady už nebudu, už to nemá smysl, protože to nikdo ani nechce, aby jsme takový kauzy dělali a nikdo se k tomu jakoby staví tak, jak se k tomu staví. Takže myslíš, že Babiš nevymítil korupci, spíš jenom a se třeba takovýhle kauzy trošku přestali vyšetřovat, nebo že lidi sedí bokem a tolik to neřeší, nebo? To kdybych si myslel, že Babiš vymítil korupci, tak možná bych zůstal v těch státních službách, takže určitě ne, já bych řekl, že tak, jak bylo proklamovaný, že to je protikorupční vláda a že proto dělají úplně všechno, tak já s tím naprosto vůbec nesouhlasím a jenom se podívej na vnímání vlastně indexu korupce, kde jsme a vůbec ohledně daňových korupčních zákonů, jakoby to, co jsme měli všechno, jsme někde na posledním místě, pojí se kauzy, jaký se děje, pojí se vnímání obyvatel vůči korupci a i na těch odchodech těch policistů, kteří právě tyto kauzy by měli dělat. A že oni u těch polů to není jenom vždycky o penězích, oni řeknou, ale my máme málo. Houby, jako k té policii nešli všichni lidi jenom proto, nebo si nemysleli, že budou milionáři. Oni tam všichni, že to bavilo. Dělali pro lidi, dělali jsme pro lidi, fungovali jsme, kauzy jsme dělali pěkný všechno. Ale když zatíš ten smysl a zatíš to, že to nikdo nechce, tak pak odejdeš, jdeš do soukromého sektoru a máš se jakoby dobře. Takže pro mě určitě nic nevymítili a nemyslím si, že zrovna jakoby s touto problematikou by tato vláda tímto způsobem by nějakým způsobem pohla. To v žádném případě. A o panu Hamáčkovi se asi. Já jsem ho v jednom stejnému jsem ho nazval, on se do mě nějak otočil a pan Hamáček jako minister vnitra, mně to je prostě, mně to připadá jak tank bez pásu, jakoby, jo. Tak možná se vetí ta věž, ale nepopojede. Jako, takže pro mě ten člověk prostě je, jestli toto je minister vnitra, tak pro mě teda v žádném případě to ani světa nespraví. Na druhou stranu, když jsi tady zmiňoval, že jsme nejlepší v těch některých těch jako žebřících, která pro mě nejhorší, tak na druhou stranu jsme nejlepší v covidu zase. To je pravda, jako píše se o nás. Píše se o nás hrozně dobře a hrozně úžasně. Jako byl. Já si myslím, že hodně by tomu napomohlo a může si vám říkat, kdo chce, zase, kdyby prostě ty lidi třeba, kteří odešli a odešli právě tady z těch důvodů, kdyby se vrátili zpátky a začali to. A nepotřebuješ 1000 lidí na útvar. Opravdu na takový kauzy stačí ti 300-350 lidí, ti stačí a budeš dělat efektivně a budeš je dělat dobře a budeš je dělat tak, že se nikdo nic nedozví, než to víš ani. Ale prostě pojedeš a pojedeš po těch jasných kauzách a to ale nikdo nechce, protože já vím, jak měli strach, přesně ty na začátku mluvil o mé kontroverzi a já vím, že jak tehdy ti kmotří největší a já si myslím, nebo Janoušek tam mluvil o tom, že Šlachta žije na ubytovně a má samopal pověšený místo obrazu a obraz Che Guevary a prostě oni z nás měli takovej strach z toho měli, z toho útvaru, že všichni je odposloucháváme všechny a všude. To bys mě odposlouchával, by ti praskla hlava, to bys ani nebyl. Prostě, přesně to, že když prostě ti lidi dělali věci, tak všichni chodili telefonovat na střechu a já nevím, kde se všechno schovávali. A myslím si, že tak to nemusíš mít 1000, 2000, 5000 lidí. Můžeš mít zapálen lidi, kteří budou chtít fungovat pro občany a budou chtít fakt tomu dávat první poslední. Ale hlavně, já jsem si to vysvědčení vystavoval. Já jsem ho vystavoval i třeba v Naďové. Já prostě nekývnu to, co do nás jdou, jakým způsobem, že jsem zhodil vládu. Ne, to je taková ta retorika 2013, že jsem zhodil vládu. Já jsem zhodil vládu. Jestli jo, tak jsem úžasný člověk. Protože na to, že sdělíš obvinění milence premiéra, žádnému politikovi. Milence premiéra se sdělilo obvinění a ta vláda padla, tak se ptám, jaká ta vláda je, nebo jaká ta vláda byla. Jak byl premiér silný, když jeho milenka, která řídila úřad vlády a dostala sdělovačku za něco, tak se zhodila vláda. On tam teďka kolem mě koluje vtip, že se stal prezidentem utlačovaných mužů nebo něco takového. Jo, tak to bych se ale ne. Pojďme se teda vrátit k té kauze, co to vlastně jako spustilo teda.
Jak to jako celý začalo? Osobně nebo ne? Ne, to s tou nedělou. Tam to nějak začalo u Grigárka, ne? Tam to začalo, to byly úniky informací v kauze Panduly. A nevím, jestli vám to, oni o tom hodně novináři psali v té době. Ale my jsme to, a zývám teď pana Ištvána, doktora Ištvána, kterého se hrozně vážím jako státního zástupce, jako člověka, tak nám to přidělil, přikázal státní zástupce, mohl přikázat útvaru, protože tam byl podezřelý státní zástupce UOKFK, tehdy ten útvar, který to měl dělat. A vlastně podstata byla v tom, že vlastně Rakušáci měli svědka a ten svědek vypovídal právě o té kauze, ale jak je to klasicky, tak se v Česku ještě nestačil pořádně, tak už v Česku to bylo venku s tím jménem. Jako to, že Rakušáci řekli, prostě nespolupracujeme, a začalo se to vyšetřovat. Samozřejmě, když vyšetřuješ únik informací po 2-3 měsících, tak skoro nevyšetříš nic, protože je to samozřejmě o tom, že nejsložitější je únik informací chytnout, protože nikdo ti nebude volat normálně, ale prostě dělají takový způsoby, jak to. Takže jsme to dělali. No a přitom jsme dělali prohlídky u pana Grigárka, dělali jsme prohlídky u některých těch policistů o tom. A protože jste měli informaci, že od nich to uniká? Tam byla jakoby ta prvotní informace výpisama telefonu a dávali se to, že prostě by to mohl být ten okruh. A vlastně to, že to dělalo, samozřejmě těma výpisama jsme se dostali informacemi, které jsme jakoby na tom nesli. Dostali jsme se dál, ale na tom ta kauza skončila. Že se nezjistil, ten únik se nezjistil. A my jsme potom šli dál, pak byl ty výplatní pásky a zase tam bylo, protože ona to nechávala šetřit zase nějakým policistům. A začalo tady jakoby z toho vycházet. Že Naďová se objednala u policistů? Ne, Naďová, ještě v té době tam nebyla Naďová, tak ta by byla jakoby ten hlavní. Proto jakoby nikdy to nebylo potom. Mě třeba pan Nečas, ex-premiér, já mám jednoho hrozně oblíbeného novináře, který píše jenom o mě vždycky v takovým nějakým internetovým deníku. Tohle tam byl bec? Ne, ten ne. To je zase ten píše dneska. Ale ten tam psal a dával slovo, jo, to je hrozná hezká tvář. Ale dával rozhovor, že pan Nečas, že vlastně kauza Nečase byla o tom, že mě neudělal policejním prezidentem v roce 2011 a proto jsme po něm šli. Já jsem nikdy jsem neměl být policejním prezidentem. Ano, normálně si to neřekne až premiérovi, že by si říkal o policejního prezidenta. To je první věc. Druhá věc, jsem nikdy nešel po panu Nečasovi. Pan Nečas nikdy, a to by víte, že už po té kauze byste ukázal, kdy tam byl odposlechy, prohlídky, se šlo pouze po paní Naďové. Ale ta vyskačila až v nějakém tom průběhu, kdy se potom potkávali ti lidi a jezdili a potkávali se v Hezánském paláci. Ti největší kmotři se potkávali u ní. A jakoby tam se domlouvali, takže to vzniklo až poté, že vlastně nad nima bude. A to potom byla ta informace z Bisky, že vlastně měli, Biska vlastně dával informaci a ona to rasla a donesla to k motorům a ti měli samozřejmě se o tom bavili, co na čem je, no strašně. A na jaký ty mocenský skupiny jste teda vlastně narazili? Protože to chápu, že teda jste chytli z nějakých odposlechů. Ale ještě než jste se dostali k tý Naďový, tak jste šli po něčem asi jiným, ne? No, tak bylo to o Etigovi, to bylo tady o těch, oni už to potom začali medializovat právě tady po tom úniku a už se začali dávat dá se, že ti novináři byli ti první, kteří to vlastně startovali v těch dobách, kdy se ten útvar třeba i u nás, jakoby se ten útvar stavil a nějakým způsobem. Takže se čerpali informace samozřejmě ze všeho potom tady z těch úniků těch pandujů, ale pořád to bylo o tom, že jsou tady lidi, kteří prostě jsou schopni se dostávat ke státním zakázkám a jsou schopni se dostávat k informacím dřív, aby k té státní zakázce se mohli dostat. A to byl vlastně ten výsledný efekt potom toho. Jak to mi fakt navstává jako vždycky ta myšlenka, protože když jsem si pročítal tu knihu, jasně, tak tam bylo, já nechápu, jak mohla být jmenovaná Bradáčová v tu dobu, protože to bylo v tom samém období, že jo? No, ona, tam byl hodně velký tlak, aby nebyla. Aby jakoby vůbec to... Jmenována Blažkem, tuším. Blažkem. Vlastně no. on tam byl Pospíšil. Potom byl odstraněn a my jsme vlastně věděli v tom okamžiku, že oni ji nikdo nechtěli, Bernáčovou, ale Blažek asi nějaký záchyl jeho statečnosti nebo prostě něco nějaký, já to neumím, jakoby to jeho toho, co k tomu vedlo, ale úplně se odmlčel a jmenoval ju a pak z toho byla hrozná pohroma, protože oni ji nikdo nechtěl samozřejmě. A pak vyskytlo se to pak jako někde v odposleších, nebo jo? Tam se to právě probíhalo. Tam se to probíhalo, že vlastně on to udělal na úkor všech. Mm-hmm. Že vlastně oni ji nechtěli a oni brali, že ona je, není úplně ten pro ně zrovna ten ovlivnitelný člověk. Jo. Okay. Jí líp seděli, samozřejmě jim tam seděli, ať to byl Gajgárek, ať to byl
tehdy vesecká nejvyšší státní zástupkyně. Jo, tady ti lidi prostě, to tam pro ně bylo lepší, než prostě ta garnitura, jak já přišla potom. Takže chápali, co správně, tak tady byly prostě skupiny okolo Rittiga, Janouška a... To vždycky každý měl samozřejmě. A tak to, oni ani nespolupracovali, ale oni ty zájmy měli samozřejmě a je spojovali ty zájmy. A zájmy byly o tom, aby jsem se dostal k informaci, aha, abych se dostal, že jsem samozřejmě vím, co dělá policie, aby mě do nějakým způsobem do mě nehrábla. A samozřejmě dostat se zakázkám a to jsou potom třeba ty hovory, které by v té ventáně, na těch pastojákách a můžeme, lesy jsou toho, to je toho a takovým způsobem to bylo samozřejmě rozparcelované. Tak to, že nespadli jsme z měsíce. Když se začnou měnit ředitele polostátních a státních firm, tak si říkáme asi, proč to bude. Jakoby, jestli to myslíme pro lepší hospodaření, tak to asi nemusíme být tady na konec stolu asi. Záleží pro koho dobro hospodaří. Usměrnění. No a tyhle ty mocenské skupiny se snažily dostat k premiérovi, chápu to správně. Samozřejmě, jakoby k premiérovi. Ale nedostávali se k němu přímo, dostávali se tam přes. No, ale oni ani premiér už potom samozřejmě nepotřebovali, protože paní Naďová byla v takovém postavení, že premiér byl schopen pro ní jakýmkoliv způsobem fungovat. Jo. A to bylo dobře. Já třeba v té kauzi Naďová už u soudu toho uteklo, nebo se to vlastně projednávalo veřejně tolik. A hodně lidí jsou seznámeni s těma odposlechama, s tím obsahem. Takže i když teď se to někdo snaží nějakým způsobem machlovat, tak já pak, když objíždím třeba po těch debatách, tak ti lidi vědí, co v těch odposleších bylo. Říkají, to je tak neskutečný bordel, že víme, co tam probíhalo, jakým způsobem to fungovalo. Ale stejně se s tím nikdo nechce naprosto nic dělat. Takže zrovna u této kauzy jsem rád, že když si to potom naposlouchali, tak viděli, jaký ty zájmy byly a vůbec to fungování té struktury. Ale bohužel nám tam chyběl, a my jsme se na tom začátku bavili, nám tam chyběl ten poslední kousek, který jsme potom se říkali třeba těma výslechama, dají se dohromady, protože dárky nosili vážení občané někdy, velmi vážení občané, kteří jsou majitelé velkých firm a jsou docela ředitelé ve státních firmách, kteří ještě doteďka úplně ani nechtějí, aby ta knížka vznikla, nebo aby se tam o nich mluvilo samozřejmě, tak tady ti lidi, jsme si potom říkali, že vypovědí, bude se mluvit, že se to dotáhne, protože třeba ty poslední schůzky fakt probíhaly tak, že to uměli, že jsme tam nemohli dostat. Nemohli jsme tu finální informaci, když bylo v Hezánském paláci, když to bylo na úřadě vlády, se potkávali, nebo někde, kde my už jsme se prostě dostat nemohli, protože samozřejmě ochranná služba je samozřejmě tím, že jste přes ňu neprošli samozřejmě. Ale vám se to nepodařilo dát ani kritikovým tuším, ne? Ale to byl soupeř. Tam je vždycky, když máte peníze a umíte se zabezpečit, samozřejmě musím počítat. Tak samozřejmě je to potom tak složitý, že prostě to nejde a je to složitý. Jako v čem? Jakože má dobrý právník? Nebo? Ne, ale jakoby zabezpečení. Zabezpečení, umí má kontrasledování, umí sám, jakoby, protože má třeba policajty kolem sebe, takže jakoby já... Když budeš sledovat, když budu já tebe sledovat, ty v tom nebudeš mi tak ani si třeba nevšimneš, než bude sledovat někdo mě, tak samozřejmě pořád se dívám za sebe, před sebe a pořád se nějakým způsobem. A tak to tak je. Jakože prostě on získal od nějakých svých kolegů nebo lidí, kteří se najal to know-how, jak by to policie dělal. Ale ty, kteří odcházejí, a to jsou ty největší škody, když prostě Polda odejde a přejde, ne úplně třeba na druhou stranu, ale přejde fungovat do soukromého sektoru, tak samozřejmě, co můžeš to, jako zahradníka dělat nepůjdeš, že? Takže půjdeš dělat většinou v té práci, kterou jsi dělal, že? A ten Poldáč, chceš nebo nechceš, tak prostě co umí dělat prostě to, že se zabývá informacema o lidech, že? A toto z nich těží jakoby v těch soukromých firmách. A kam ta kauza teda tý Naďový pak šla? Protože jako ty úplatky nějak jako dokázané asi nebyly, nebo vy jste... Úplatky vlastně tam se potom nepodařilo prokázat, že ty dárky byly za něco, takže potom se to jakoby řešilo daňovkou, to byla jedna větev, další bylo to sledování. To znamená, že musel zaplatit daň za ty dary. Musel daň, jakoby dajovací daň, někteří řekli, že to ani nebyl daň, že jenom prostě to chtěli, aby to nosilo, aby dělala reklamu, to fakt bylo hrozně vtipný, to jste viděli, tak prostě to bylo ohýbání, že se pobavil úplně nějakým způsobem. To je influencerka z roku 2013. přesně to, že to... A pak vlastně tam bylo to vojenské zpravodajství, který vlastně teď je zase na nejvyšším soudě, pořád se veme, dohadujeme, pak tam byl ten únik informace BISKY. A to vojenské zpravodajství bylo, že ukolovala... Ukolovala vojenské zpravodajství ke sledování manželky vlastně tehdy premiéra, ona ještě, protože ona to potom ukolovala ke sledování lidí z úřadu vlády, kteří se jí nelíbili, jo, takovýmto způsobem prostě. Ale tam je to zase... Třeba jsou tam generálové, kteří prošli, jedno z těch lidí si hrozně vážím, jako člověka, co dělal pro Českou republiku, ale dostali se na místo. A prostě
Přece by neměli takový úkol vůbec přijmout od Milenky. Teď jako přece můžou říct, že ne, ne? No, ale teď si řekneš, dostal ses na tu funkci, teď tam seš a byli to úplně jako normální, že takovým způsobem se prostě slouží. A když jsem generál, jsem ředitel takové služby, tak bych měl jasně říct, ne, nemůžu, je to proti zákony, takové věci dělat nemám. Ale když si prostě byl asi dobré, jak chci, abych byl vnímaný a chtěl bych, tak pak to tak vypadá. Tak ono možná, že by mohli mít nějaký problémy, ne? Kdyby řekli ne, tak nevím. Já jsem měl problému, odměny jsem nedostával jako nějakým způsobem, ale pak si musíš říct, proč na tom místě seš. Já jsem nikam nejezdil, byl jsem zvaný na jautíky, byl jsem zvaný na takové věci, které třeba k té funkci patří, nikdy jsem nikam nejel, nikde, víš, jak to chodí, to potom jdeš na záchod, pak se tě tam někdo to a stačí ti tam vizitku a podobně a pak řekne, já umím šlachtu a umím uvozet, jako by, to, když už jdeš do takové funkce, tak by si měl hodně rozmyslet, proč do ní jdeš. A právě zase se možná vrátím tomu otřepaným službě občanů, že když tam chci sloužit a chci to dělat, tak musím vědět, proč to budu dělat. Jestli to chci dělat, abych měl pašalíky, jenom abych měl sekretářku, měl jsem auto, řidiče, nebo jestli to chci dělat proto, abych tou funkci a tou svou práci něco dokázal. A nejhorší je potom, když tu funkci znevýhodníš právě tím chováním, který prostě k tobě vůbec nepatří, k té funkci. A on tě pak bude oslabovat, že pak nemůžeš dělat ani ty věci, které bys měl dělat. A uvědomoval jsi tohleto při té konferenci? Protože já, když jsem na to dneska koukal znova, tak jsem si říkal, jako o tom hezky jako mluvíš, předpokládám, že jste měl jako na ně nabito, na všechny ty mocenské skupiny, na tu paní, na toho premiéra, dejme tomu, ale uvědomoval jsi jako tu váhu toho, jako co tam teďka můžete říct, co toho nemůžete říct, no, tak to ne. A že to musí jako dopadnout, jinak prostě končíš? Nebo no, jinak končíte všichni? My jsme byli připraveni, že skončíme, protože my jsme věděli, že to bude hrozný průšvih, že prostě nám to neodpustí vůbec nikdo. Měli jsme žádosti do civilu, že prostě, když nás vyhážou, tak prostě pak se na nás zesypali kontrolní orgány, fakt nás kontrolovali, to bylo to. Ta tiskovka byla, jsem zapravil dvě noci nespal, takže fakt to tam bylo vidět, že znám i potom jakoby u toho usínal. Ale vy jste, promiň, ještě jednou naposled do toho skočím. Vy jste to nějak odstartoval ještě předčasně, ne? Co jsem pochopil. My jsme, protože jeden z těch podezřelých chtěl odletět do Španělska. Aha. A to je vlastně ten spouštěč, proč jsme to jakoby dělali. Jo? A třeba ta tiskovka byla o tom, že přesně jak říkáš, spustil se strašný jachod, vy jste to tady viděli všechno. A teď my jsme, nikdo z nás, samozřejmě víš, jak s médiama, žádný mediální pojatce, policie, nikdo nic nemá. A bála se, kde ta hrana. Jakoby, co můžeš informovat a neměl bys informovat, jakoby, kterou informaci dáš. Teď vlastně já jsem Pavla Hantáka řekl, běž novinářům a řekni jim, že nic neřekneš, takový způsobem. Ti ho máme vztahali, ti ten prostě přišel a říkal, ty já jdu peč a tady prostě. Takže bralo se, jak ta tiskovka má, co se má říct, co se může říct, ale to byl takový tlak jakoby z celé té, samozřejmě, že teď mělo se říct míň, mělo se říct víc. Stejně by každý ty novináři, kteří budou chtít do tebe, tak by tě stejně do tebe se dostali a stejně by tě nějakým způsobem. Je pravda o tom, že to, co tam bylo, to, co bylo řečeno, tak z toho důvodu se to prověřovalo, z těch důvodů se ten zásah dělal. I to se sbíralo při těch domovkách při všem. To tam bylo, proto ta tiskovka tak dělala. Ale když se potom podíváš po roce 2013, tak už taková tiskovka nebyla. To samozřejmě bylo, to byla jedna věc. Ale do roku 2013 do této tiskovky se dělaly takovým způsobem všechny tiskovky. Řeklo se, kolik policistů, z jakého podezření, kolik lidí je ve vazbě, kolik vazebně stíhaný nebo vazebně a ten důvod jakoby té kauzy. Pořád se to dělalo úplně stejně. Já jsem řekl přesně to, co jsem říkal v dalších 20 kauzách, které byly předtím. Ale samozřejmě nedá se srovnat ta kauza jakoby s druhou kauzou. Ale uvědomoval jsem si, že to je možná můj poslední. A my jsme taky žili, jakoby, jo, protože ta kauza potom už nějak docházela a všichni jsme měli obavu, že na nás vlítne jakoby inspekce. Takže já se pamatuju, někdy 14 dní předtím, najednou informace jdou po nás, svítí se tam, to už bylo reagování na světle, už byl úplně vybičovaný. Počkej, jako kde se svítí? No, na inspekci, jakoby, víš, někdo volal, tak jdou určitě po nás, jakoby přijedou, takže samozřejmě rychle schovat spis. Tak se spíš rozvezl do celých částí České republiky, aby to nikdo nenašel. Pak jsme ho chtěli za týden zpátky, jsme nemohli ani skoro najít, jak jsme to přeschovali. Třeba jako i vtipný, že fakt užil s tím, že to padne špatně. Ale pro nás to bylo, ale my jsme potom věděli, co, jakým způsobem to tady funguje, co se tady děje. Takže prostě ta kauza musí dotáhnout, musí se udělat. Pro nás to bylo hrozně důležité. Promiň, já jsem v té knížce četl, že se tě Pepa Klíma ptal, nebo o tobě tak jako mluvil jako o
já nevím, jak to říct, možná na nějaký, ty jsi vlastně řekl partizán, že jo, nebo něco podobného, nějaký kaskadér, takový, řekněme, já jsem tě vlastně před podcastem nazval volným radikálem, jako radikálem myslím, jako ne, že jsi mezí zákona si řekl, jo. Ale jak vůbec, to jako v podstatě člověk, když si představí, já nevím, armádu nebo policii nebo takovýhle organizované složky, tak si představí nějaký řád, nějaký pravidla. Jak se ti tam v tom jakoby systému byrokratickým prostě pohybuje? Jak to tam... nepřekáželo ti to v práci? Ne, on jakoby ten systém má samozřejmě pravidla. Ale ty pravidla můžeš potom využívat samozřejmě... v tom, jak si je nastavíš samozřejmě, v mezích zákona. Ale je o tom, že třeba mě nazývali kaskadérem a v té knižce je to potom kolikrát třeba, že jsem šel do kauz a dělal jsem záda lidem v kauzách, do kterých by ostatní třeba nešli. Mm-hmm. Ale jakoby bylo to o tom třeba, dobře jsme spolupracovali s doktorkou Berdáčovou a tak, když byla nějaký nový třeba paragraf v trestním řádě, třeba přestíhaný převod věci, což mohl nakoupit jakoby legálně policista a mohl jakoby důkazně, tak my jsme byli jedni z prvních, kteří jsme to začali dělat. Jakoby. Mm. Takže oni mě začali jakoby, že jsem kaskadér, že jsem prostě šel do věcí, který ten polda jiný by řekl, to já nejdu, to může být průšvih, do toho radši nepůjdu. Mm. Ale pak mě prověřovali, protože samozřejmě ty zásahy potom byly, a bylo to, ale nikdy mě nebylo to, že bychom to udělali proti zákoně. Mm. To pro mě bylo důležité. Ale nebál jsem se ty lidi namotivovat tak, aby šli po té hraně, protože oni ti zločinci jsou po té hraně a oni jdou po té hraně a když je chceš dostat, oni budou vždycky o krok dopředu. Ale je na tobě, aby jsi byl informačně tak dobře, aby se je stíhal, aby jsi je dokázal aspoň za nima běžet. A když se třeba bavíš úplně o teroristický útocích, to bylo vždycky můj covid nebyl, nikdo nevěděl o covidu, ale pro mě to byla jedna z nejhorších věcí, když jsem si říkal o tom, že tyhle, my přece musíme vědět, přece nemůže tady se něco stát. A nevím, jestli si pamatujete, a taky mě to dávají, jak jsme vlezli do Mešit a že jsme tam kvůli té knížce vlastně, jsme tam dělali ten zásah a pak tam demonstrovali ministerstva vnitra, jsme se ani nevyzuli a do šlachty se šlo nějakým různým způsobem, takže to byl jaký věc. Ale pro mě to bylo o tom, že prostě jsme to dělali podle zákona. Šli jsme po hraně, ale šli jsme po hraně v tom dobém slova smyslu, že pak říkali, bacha na ně, ti nebudou ti, že pošle obsílku přijď. A oni si pro tebe přijdou. Jo, když to řeknu takovým jenom jakoby srovnáním. A to tam vznikl asi ten kaskadé o tom, že jsem se prostě nebál a ty záda těm lidem a tu odpovědnost jsem bál hrozně moc na sebe, abych se ty lidi ochránil. Co to znamená jako dělat ty záda? Záda to, že jim přesně tady ty politické tlaky na ně, aby nebyly, aby věděl, když do toho půjde, takže věděl, že já jsem začínal Naďová kauza, když byli v kinosále v tu noc, kdy to začalo, tak říkám, jediný odpovědný tady šlachta. Nikdo z vás odpovědný není, tady šlachta nesu plnou odpovědnost za to, co se tady děje a jakým způsobem budeme dělat. A ti lidi samozřejmě fungují, dělají, protože ten policista má dvě děti, má manželku, má hypotéku, dělá dobře svoji práci, ale ta odpovědnost by měla být na tom funkcionáři. Já kolikrát, když vidím, tady jsme se o policii, když vím, jak se teď někteří funkcionáři staví a nějakým způsobem vůči podřízeným a bez odpovědnosti a nechtějí odpovědnost, zaužívají si funkce, tak jim je chcou smutno akorát. Myslíš, že jako je reálný, aby nějak policie, já vím, že to je asi velký byrokratický moloch, myslíš si, že vůbec jako je reálný, aby fungovala efektivně? Určitě. Ti kluci jsou dobří, na těch ulicích jsou dobří, jsou tam úžasní lidi. Já si myslím, že to je o tom směřování. V prvé řadě politika odpojit od policie. Policejní prezident není nezávislá funkce. Policejní prezident je politická funkce. Když jenom vezmete, jak se mění policejní prezident s ministrem vnitra a jakým způsobem to samozřejmě přichází, že chce mít toho policejního prezidenta, tak samozřejmě to tak je a tak to funguje. A když se to odpojí a nebudou chuťnat a bude policejní prezident. Já třeba, teď je tam dva roky policejní prezident Švejda. A my se znali hodně dobře. On jde do funkce a jeho prioritou jsou drogy a doprava. A to fakt nezhazuju drogy ani dopravu, že by to nebyl problém. Ale kde je ekonomická trestná činnost? Kde je korupce, o které by měl mluvit? A měli to slyšet od policejního prezidenta. Kdy jste viděli teď v médiích Švejdaja, policejního prezidenta nebo Hamáčka, který by mluvil o tom, aby vyhodnotil stav tady po té lajně a mluvil o tom, o těch kauzách, o těch zásadních, které se má dělat. Červený světe vidíte jako já kvůli krizovému řízení a Švejdaje nevidíte vůbec. Kdo by to měl iniciovat takovou změnu? To asi tak nemůže. Politici. Ten, kdo to ve finále řídí, tak by musel říct, hele,
teď prostě vyšetřujte úplně všechno, na co ale chcete. Oni to slibují před volbama. No to přesně. Oni slibují, ale no. Potom to neudělají. A proto já vyzývám vždycky lidi, kteří potom, oni se mě ptají, co může zlepšit, tak říkám, tak se podívejte, co slibovali a podívejte, co dokázali. Hmm. A to je potom důležité, až jim to tam budete házet. Protože něco jiného jsou sliby a vzpomenout si na ně půl jako tři čtvrtě jako před volbama a něco jiného odvést. Hmm. A vidět za tím, že to dělá. Ale ten Polda nemá problém. Já to vidím, já jsem byl pak u celníku 1000 lidem, tady 500 lidí, kteří byli, ti lidi jsou úžasně, to baví. Je baví dělat kauzy, kauzy takové, které se dělají, který fakt, když cítí, že tam to zlo je. Ale na dostanu potřebují k tomu, aby věděli, že ta společnost to chce a že ta společnost do toho půjde. Proč jsi pak jako dál pokračoval po odchodu z UOZ? Ne, Milan Pouliček byl vlastně generální ředitel, my jsme byli kamarádi ještě, když u celníku a do toho, tak vlastně mě nabídl potom celní správa, jsou to takový dva celky. Jeden celek je správní řízení, to je to mýto, co vybírají, dělají daňový kontrol a druhý je trestní řízení. A oni mají jakoby v kompetenci, třeba dělají CITES, což jsou živočichové, dovozy zvířat. Taky ty papoušci, jo, takový. Papoušci, prostě takové věci, drugi dělají, jakoby, ale jenom vývozy, jakoby dovozy venku, dělají zbraně třeba takové. Takže abych tam šel, že to staví nově, abych to šel nějakým způsobem postavit a vlastně pokračovat tady v té práci. Takže z toho důvodu, já jsem byl hrozně rád, že mi to dal, že ten odchod byl docela blbej. Oni někteří říkají, že mě to nabídl Babiš, v žádném případě, že Babiše jsem ani neviděl. Byl to Milan Pouliček, kdy mě to někdo nabídl, tak já jsem neodešel do civilu. Já jsem za dva měsíce musel dělat s 18-letýma slečnýma, s 20-letýma jsem musel dělat fyzické prověrky v mých letech a učil jsem se a myslím si, že když teď se ptá, jak jsem se tak naučil, že jsem to tam švíhal, jak to šlo, protože jsem si říkal, ne, že bych to neudělal, ale že by se říkal, ten šlachta je úplně blbej a to, co sebou nese, tak jako na dostavu to neuměl. Takže jsem tam nastoupil a ten závěr byl těch 2019, už jsem si pracoval. A to srdce bylo policejní. Jakoby to, ta celní správa byla fantastická, úžasně lidi. Je to, ale už to nebylo, já jsem prostě byl policajt tělem a duši a na to, abych byl na ubytovně, já mám nějaké roky, že rodinu nemám nic, tak jsem si pak říkal, že prostě se vrátím zpátky a odejdu. A hrozně mě pomohli z toho alkoholismu, z toho tvrdého, těžkého, tak jsem se docela jsem se jakoby zvykl na ten normální život. No. Akvarijní rybka v řece. Už teda na nějaký dovolený byl, nebo jak nebyl. To? Fakt nebyl, jo. Ale fakt se chystám. Alebo padl covid. Brácha mě zve za sebou do Švédska, ale teď mám výmluvu, že se fakt nedá cestovat. A když teda necestuješ, nebo jsi necestoval, bavilo tě něco jiného? Měl jsi nějaký koníčky nebo tak? Běhám, hrozně mě to baví, takže to mám motorku, mám takový autíčko, takový Lotus, a on je tam vyfocený jakoby v tom Lotus 7, takže to je takový můj koníček, který jsem neměl nikdy čas. No a čtu. Jakoby, že takový koníček, jinak, že bych měl koníček, jakoby fotbal nebo něco, tak to už nic takové, protože jak jsem nežil doma, tak vlastně úplně se přetahovali vazby a mě tam vlastně, sice jsem měl domek, ale už mě tam nezbylo nic, jakoby nebyl čas na koničky. To teď začne. Snad, a ten snad to cestování. Jo, to cestování. Vysvětlíš ten Island. Vysvětlím rád. Hele, ještě my jsme tady nějakou chvíli mluvili o politice. Já vím, že jsme jako trochu to naťukli, nebo já nevím, nenaťukli možná. Teď se spekulovalo, nebo spekuluje, co jsou tvý další kroky. Spekuluje se hodně. Musím říct, že to mám skoro denně na talíři, že se spekuluje a tady na sociálních sítích samozřejmě taky. Je pravda, že čeká mě hodně, možná je to otázky dne, kdy udělám to rozhodnutí, nebo otázky hodin, možná po tom našem vlastně tady streamu, který bude. A je to jedna z věcí, o které fakt vážně přemýšlím, že do politiky stoupím. Ale oni se mi ptají, jestli nějaká strana je mě jakoby blízká nebo něco podobného, bohužel z toho výběru, a my jsme se tady si myslím, že jsme za ty 2 hodiny toho do toho narazili docela dost, tak zaprvé žádnou nabídku jsem ani nedostal, protože jakoby oni si asi bych ani nepřišla ta nabídka, takže pokud by to byl, tak by to musel být jakoby můj jakoby novej subjekt úplně, který bych stavěl. Aha. A bylo by to jako postavené na tom, takže teď já si myslím, že je to otázka hodin, kdy to rozhodnutí padne a bude medializovaný a připravuju se na to, na rozhodnutí. Máš pocit, že ty jsi tak nějak jako řekl, že ti chybí ten policejní život. Myslíš si, že tím zaplníš tu díru? Ani ne, jakoby ty důvody, proč do té politiky bych šel, tak je to z toho důvodu, že zaprvé jsem fakt pracoval a snažil jsem se pro občany dělat, co to šlo. Na druhou stranu
Samozřejmě vím, že pokud bych do toho vstoupil, by padaly otázky. Jestli já si myslím, že já jsem zrovna ten pravý, když oni ti politici, kteří jsou tam 20 let, tak jsou zkušenější samozřejmě. Já možná mám tu devizu hodně velkou v tom, že vím, jak to nedělat. Protože jak jsem jakoby hodně dlouhou dobu byl za toho politikou, jak jsem viděl, jak ti lidi se chovají. A konec konců letošní nebo minulý rok je důkazem toho, že ty lidi, kteří tam jsou volení, tak jsou zpravidla extrémně nekompetentní. To jako si, to výsledky si vidí taky... snad každý, nebo jako asi ne každý, ale já si myslím, že jsou jako evidentní. No. Dobře, ale teď ale vezmu nejenom tu vládní, ale i tu opozici. Já si myslím, že ta, zase se vrátíme k tomu, že místo jejich to hlavně, aby fungovali pro občana, tak se vou mezi sebou a zdůrazňují, kdo z nich je chytřejší a kdo z nich je blbější. Jakoby, takže, a ta, možná ta nekompetentnost v té politice ukazuje teď v té době krize zejména. A to je o stavu ministerstev. A je to o těch stavech, jaký lidi tam jsou, jaký lidi odešli z těch ministerstev. A nemyslím si, že jsou to jedničky, které tam zůstávali, že jsou to většinou lidi, kteří prostě na to nemají, aby takovou krizi řídili. Protože když se potom podíváme, že já jsem chytil v médiích, že přišel nějaký ex-ředitel nějaké pojišťovny a excelovskou tabulku jim spočítal, jaký bude nájus. Přitom, když se podíváte na ministerstvo zdravotnictví, podíváte se, kolik tam máte úředníků, máte tam všeho. A musí přijít někdo zvenku a musí přinést nějakou excelovskou tabulku a je to pořád, tak je to docela. A teď se může podívat, teď se baví o PR akci na očkování, kde jsme zaspali. Můžeme se bavit. Jedna věc vedle druhé. Je to o stavu státní správy. Je to o stavu, jaký jsou tam úředníci, jak jsou namotivovaní. Mně se líbilo to, co tady říkal, že ten stát by měl být samozřejmě štílej a dobře zaplacený. Jakoby, jo, a ti lidi bývají 100 tisíc, ale nemusí jich tam být 10 a může tam být jeden, který fakt bude kompetentní. No, ono samozřejmě, ty jsi říkal, v Ostravě je to trochu jiný než v Praze. Já jako upřímně si myslím, že třeba i ty poslanci jsou málo placený. Prostě navíc to musíš danit a jsi na viditelný pozici, jako je s tím spojený spousta stresu, a tak já bych to za ty peníze nedělal. Je, jakoby, jak vstoupíš do politiky, tak ztratíš úplně soukromě, ztratíš všechno. To jakoby si každý musí uvědomovat a potom se můžeš bavit, že když fakt je úspěšný. Já jsem byl na jedné přednášce, debatě s podnikatelama, když to začíná úplně, říkám, tak tady dostanu přes držku asi, jako by to vypadalo, ale úplně úžasný, po 3 hodinách jsem ho tam odcházel a ti lidi seděli a přesně o politice jsme se bavili, o stavu politiky a říkám, tak víte co, tak pojďte, to, co tady sedíte, jste úspěšní podnikatelé, české firmy, fakt milionáři, až možná 100 milionáři, kam pojďte do politiky a ukažte vůbec a novináři se u nás budou pomlouvat a život osobní si zkazím všechno. Nikdo by nešel. Takže pak ti zbyde, kdo ti do té politiky jde. Když to potom jakoby tímto vezmeš a místo ti úspěšní, kteří by měli, tak ti tam do toho nevleze nikdo, kdo by to měl ukázat potom. No tak to je možná potom ten výsledek, který dneska vidíme vlastně. Točně, no a teď vezmi, že letošní rok, že má být další náboj asi 7 000 státních úředníků. Že jakoby víš, to se bavíš teď, že se bavíš o nějakých 210 miliardách, které jdou na platy teď a plus nějaký to bude 30 jakoby navíc všechno, takže pořád se to nabopnává, pořád to leze nahoru. A to se proklamovalo, že to samozřejmě nebude, ale přesně teď ten stát je tak drahý. Tak strašně drahý, že se s ním budeme si nějaký východisko hledat. No, co tě ještě jako rozčiluje teda na tom státu? A chápu teda, že to bude asi bezpečnostní složky. Rozumím, že třeba platy úředníků tě rozčilují, ale... Jakoby, že by mě to rozčilovalo, spíš mě vadí přesně toho, že stát si neváží těch chytrých lidí. Neváží si toho, co v těm státním sektoru má a vůbec těch možností těch lidí, co by dokázali. Víš, když stát ty lidi naučí, že vycvičíš, to je to hrozný peníze, jazykové vzdělání, ekonomické vzdělání, ten stát to platí, ty víš, sám seš podnikatel, když chceš jít na nějaké školení, ať je to cokoliv, musíš to zaplatit a jsou to jance, jak má se. Ten stát si to vyškolí, všechno, teď ten člověk je 5 let ve státní službě, nějakým způsobem se mu něco neví, odejde šup, kde je hotový člověk, kde do nějaké soukromé nadnárodní firmy, něco podobné. Já si myslím, že tady je právě postavený to, že stát si neváží lidí, kteří pro ten stát fungují. A to si myslím, že je ten východ. Jakoby, jo? Když to vezmeš Slovensko, toto dořeže třeba vždycky, když je změna garnitury, toto dořeže až úplně do konce. V Německu to nevidíš. A třeba ta organizace, o které jsme třeba jenom ťukli, mě třeba v květnu, když jsem tu informaci chytl prvně, protože se mnou se o tom nikdo nebavil, to tak bývá za zadama, že to provedou během 2 měsíců. Kantia to nemůže udělat, to je jako administrativa, jazytka, všechno takové věci, prostě, říkám, to je blbost. Oni to fakt zmastili za 2 měsíce, nebo za 3 měsíce to zmastili. Bojdel z toho samozřejmě, nic nepřipravený, nic.
Ale třeba pak jsem se bavil s Němcem a oni říkali, u nás by to bylo na 5 let. Protože by každý věděl, počítal by se, kdo by odešel do důchodu, kdo jaký místo bude zastávat. A v pořadě by se myslel na ty lidi, aby se právě nedošlo k tomu, že ty odchody budou takový, že se to oslabí ten státní sektor. Tady se to prostě zmastí. Tady je úplně jedno, kdo kdy odejde, kolik to ten stát stálo peněz. A nikdo za mnou nese odpovědnost. A to si myslím, že to je ten zásadní věc, že každý podnikatel, to já by podnikám, já teď já mám založený SVčko, nějaký spolek, ale každý z těch lidí, když má dobrého člověka, tak si toho člověka brání, chrání a ví, že počítač si koupí za 2 roky nový, za 3 roky. Ale jakoby člověka nevyměníš a ten lidský potenciál je to nejcennější, co by mělo. Já si myslím, že tady ne a to mě vadí úplně asi nejvíc to. Jako ty daně, které potom tam ty lidi utrácejí, tak vznikají jenom z přidané hodnoty. Jasně. Jenom z práce lidí, že si sednou a něco dělají výměnou za nějaký prostě to by finál nevěděl, benefit. Kolik já toho vím, tak to lepší nevědět. No. Lepší. Ty jsi v té knížce zmiňoval, ať už teda jako výslech ukončíme, já už vím, že už taky musíš mizet, no. Ale ty jsi v té knížce zmiňoval, že je to takový, řekněme, tvoje poděkování těm lidem, kteří přesně nejsou úplně odměněný moc penězma. A určitě oni nechtěli nemají ani ty peníze. Oni fakt je nechtěli ty peníze. Oni nebyli ti, kteří by to dělali pro peníze. Oni to dělali, protože že fakt vznikli, šli v tou policii od začátku a chtěli prostě sloužit. No a teď jsou to lidi třeba, kteří pak odešli, museli odejít, někteří museli odejít. A když s nima teď mluvíš, říkám, šel by zpátky. Nikdy. Po nás zajitoval, skákal, nutil nás. To v tom době myslela smyslu, já se pojím mezi civilu. A telefon nemusím nosit na šňujce, abych ho vždycky zvednul, abych prostě vždycky fungoval a už by nikdy se nevrátil. A to mě jakoby, proto jsem jim to chtěl. A vím, že těm lidem ta knížka jakoby mělo to být i tímto způsobem jakoby poděkování, že odváděli dobré práci, aby jim někdo poděkoval aspoň. Tak já bych to možná uzavřel tak, že tobě nevím, jestli někdo poděkoval, ale já si třeba jako vážím lidi, jako seš ty, který se trošku tím systémem jako volný radikál tam pohybujou a občas něco rozbijou, nebo občas přijdou na něco, co jim nesedí. Myslím, a ta kulička není špatná. Přesně tak. Takže já si myslím, že jako takový lidi v každé organizaci, kdyby bylo, tak to je tady trošičku lepší. No. Já si ho myslím taky, samozřejmě musí to mít, a oni to vždycky říkali, já jsem to i panu Klímovi říkal, já jsem vždycky tu hranici měl, já jsem neudělal nic o tom, že bych sice radikál, jak říkáš třeba, radikál v tom době slova smyslu, že jsem to namotivoval, dělali jsme kauzy, aby jsme dělali a myslím si, nebo jsem přesvědčen o tom, že je lepší ty kauzy dělat, dotáhnout je k soudu, než ty kauzy nedělat a je či říkat, že to nejde, nebo prostě, že abych si neublížil. Vy třeba kauza Čapí hnízdo, když vezmete 4-5 let se něco šetří, tady něco se šetří a ani se to nedotáhne k soudu a po 4 letech se řekne, že státní zástupce to chce zastavit, policie to chce obžalovat, to se mně nikdy nestalo něco podobného. Takže já si myslím, že je dobře pracovat, protože nade mnou je státní zástupce, potom soudce, ale když mě ti novináři vyčítali, že z toho nic nebylo, něco podobného, já přece policista musím být na začátku, to potajemního řetězce, musím tu kauzu nějakým způsobem zpracovat a státní zástupce je ten, který ti to potom žaluje. U soudu tam já už samozřejmě nejsem. Ale to, že ti lidi se toho nebáli a nebáli se do těch kauz jít, tak to bylo pro mě to největší ocenění, když někdo nemusel děkovat, pro mě bylo ocenění těch lidí, že říkali řediteli, jo, jakoby, máme na to. Napřed jsme se báli městského policajta a skoro 2.16 už jim bylo málo, já nevím cokoliv, čeho se nebáli prostě. Já myslím, že to je hrozně důležité být sebejisté a jakoby v tom to dělat dobře. Škoda, že se ten vlastně stroj trochu zadrhnul. No. Věřme tomu, že se třeba rozběhne. Já jsem asi optimista. No, my taky myslím. Jo, já si myslím, že to je potřebné, aby se rozběhl. Hele, takže ještě jednou děkujeme, že jsi přišel. Bylo to moc fajn. Děkujeme za službu. Tak to jste za výslech. Fakt moc za výslech. Jak říkal kolega, já hrozně moc děkuju za pozvání, bylo to příjemné. Musím říct, že jsem se vymluvil úplně úžasně, že to je jako příjemný říkat. Někdo, že poslouchá názor, že to není třeba o tom, že má v sobě zaklíčený, že něco špatně, a mně se líbí, že se člověk třeba na to zeptá, jestli to bylo špatně nebo ne, a uděláte si svůj názor. To je pro mě hrozně důležité. Mě je sympatický, že říkáš, ptejte se mě na všechno, a že nemáš problém odpovídat. A to fantasticky 3 opičky, takže tato určitě neplatila. Nemluvit. A já si myslím, že ta knížka, já jsem, jako přiznám se, nedočet ještě celou, mám to rozečtený, ale myslím si, že je taky taková hodně otevřená. Mluví, říkáš tam o těch věcech tak, jak jsou a neschováváš se tam za ničím. A komentář tvojí maminky je fakt skvělý. Já teď jsem to chtěl říct, ten konec, kdy ti tam lidi píšou nebo nepíšou někdy i jako co a jak, tak si myslím, že je fajn. Každopádně knížka se jmenuje 30 let pod přísahou, Robert Šlachta.
a doporučuji. Takže... Děkuju, Balci, děkuju. Díky moc, měj se hezky, ať se daří. Čau, čau. Díky, kluci. Pozor, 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 ještě nás nevypínejte. Líbil se vám tenhle podcast? Pokud jo, tak určitě klikněte na tlačítko odebírat tam, kde jste nás poslouchali nebo kde jste se na nás dívali. Ať už to byla nějaká podcastová aplikace nebo třeba YouTube či televize Seznam. Jo a když už jsme u toho sledování, tak to určitě nedělejte fyzicky. Máme normálně profily na Facebooku a Instagramu, jmenujeme se Broadcast.cz a dáváme tam takovýto zákulisní info nebo co se děje nového nebo kdo bude třeba příštím hostem. Jo a kdybyste nás chtěli podpořit, tak určitě mrkněte na aroha.cz, kde prodáváme ty naše přírodní vitamíny. Tak se mějte a uvidíme se příště.